Dobrý podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem je, a podle vašeho zájmu je vidět, že se na něj těšili, předseda hnutí SPD Tomia Okamury, zároveň místopředseda sněmovny, šéf parlamentního klubu. Zkrátka je tady Tomio Okamura. Pane předsedo, já vás tady vítám, dobrý večer. Dobrý večer, vám i posluchači. Ale my jsme si vlastně už tykali, tak no, si nebudeme hrát na to. Takže Tomio, jsem rád, že ti to vyšlo. Taky, já už jsem se těšil. Tak v první řadě, vážení posluchači, asi vás všechny zajímá, jak to probíhalo s očima, z pohledu očí jednoho z těch, kteří řídili tu sněmovní schůzi, protože Tomio předsedal v té době sněmovně. Tak Tomio, jak to vypadalo, co se tam dělo, pan Babiš tam ztratil nervy? No tak v podstatě, když to řeknu hodně zjednodušeně, tak místo, aby se věcně řešily argumenty, proč ta vláda ano, proč ta vláda ne, tak samozřejmě některé ty další opoziční strany, protože my jsme taky opoziční strany SPD, tak prostě využili tu schůzi k tomu, k vzájemným prostě provokacím, k vzájemným prostě různým invektivám. Já nebudu hodnotit, protože jsem tu schůzi řídil a tak nechci hodnotit, jestli byly oprávněné, neoprávněné, ale prostě místo, aby se mluvilo prostě slušně, důstojně a k věci, tak toho někdo využil prostě k takový tý politický show, no. Ale já si myslím, že ta politická show, že strašně ty lidi otravuje už. A tím nemyslím poslance, některé to evidentně baví, ale hrozně musí otravovat tu veřejnost. Já jsem četl, protože jsem to nesledoval televizi, tak jsem četl jenom diskuze lidí, kteří to sledovali, a většina těch lidí byla právě znechucená toho, co se tam předvádělo. No jasně. Nicméně taková je naše politická kultura už delší dobu. No ale jako i to, co tam předváděli Piráti, prostě všichni, teď i ty okamžiky, kdy v podstatě už všichni domluvili, všichni řekli, co chtějí, tak se tam znova nahlásí opakovaně na nějaký minutový poznámky. Jako mají na to právo, jako proč ne, v souladu s jednacím řádem, když jsem tomu předseda, tak to samozřejmě umožním, ale jestli se mě teďka ptáš jako předsedy SPD. A tak se trošku odmyslím od toho místo předsedy sněmovny, tak prostě jako my jako SPD jsme šli příkladem. My jsme vystoupili tři, byly to věcní projevy bez nějakých osobních útoků. Ano. No a takže my jsme šli příkladem, a protože my nejsme strana, která se chce hádat, my nejsme strana, která dělá obstrukce nebo chce být negativistická za každou cenu. No a pak jsme to víceméně jenom sledovali, a protože myslím, všechno bylo řečeno, všichni byli rozhodnuti, proč a jak budou hlasovat, ale to politické divadlo bylo prostě už to nebylo pak věcný, no. Takže pak byly ty osobní invektivy už tak velký, že v podstatě jako tam jako několika nebo některým poslancům rupli prostě nervy, a to bylo, a tak to bylo. Přitom jsme všichni věděli, že to je domluvené předem, to znamená, že tam se čekalo jenom, jestli se tam někdo z těch stran koaličních odhodlá projevit svůj názor, akorát to se odhodlali dva, pokud mám informace. Bývalý zastupující předseda ČSSD Chovanec nepřišel, omluvil se raději. Ten tam nebyl ubatelý. A poslanec KSČM Ondráček nehlasoval. A přitom tam byl. Ten tam byl. Takže jak by si hodnotil to, že máme konečně po strašlivě dlouhé době jmenovanou vládu s důvěrou. No, a pak tam nebyl ještě jeden, aby jsme byli spravedliví. Poslanec ano, ten ano Mašek, a ten byl na dovolené v Austrálii. Ano, ano, tak to bylo jistě, ano, na toho jsem zapomněl. Jak hodnotí SPD a ty osobně tuto vládu, která dostala důvěru? Jak vidíš její budoucnost nebo budoucnost české politiky? To by mě zajímalo. Tak já bych chtěl tady říci dva takový historický momenty, a skutečně historický, že se to stalo poprvé v historii České republiky. Ano. A zaprvé to byla totální neschopnost Andreje Babiše cokoliv s kýmkoliv dojednat. Proto došlo k rekordu, ano, že to bylo nejdéle trvající sestavování vlády s důvěrou vůbec v historii České republiky. To znamená, v podstatě tady se zbořil jeden mýtus, že Andrej Babiš je schopný člověk, který dokáže domluvit se s ostatními, dokáže řídit Českou republiku. Tady se ukázalo, že on v podstatě není schopen domluvit,
a to plynule přejdu k tomu druhému historickému okamžiku, není schopen v podstatě domluvy a místo, aby tedy ukázal, jakým způsobem dokáže vlastně manažovat tu Českou republiku a ty spolupracovníky a na základě volebního výsledku se nějak domluvit, tak v podstatě totálně selhal. Země v podstatě téměř 9 měsíců nepřijímá žádné zákony, ani důchodovou reformu, ani prostě pomoc potřebným lidem, já nevím, v dluhových pastích. Nic vlastně se neděje, protože ta vláda ani nepředložila žádné zásadní zákony, v podstatě žádné, protože věděla, že tam nemá ta menšinová původní vláda bez důvěry, vlastně, která tady byla ještě do včerejška, protože stejně v poslanecké sněmovně pro ně nemá podporu, že to s nikým nekonzultuje. To znamená, kvůli Andreji Babišovi 9 měsíců se tady stojí vlastně úplně na místě, se přešlapuje. Takže a teď teda došlo k druhému historickému okamžiku, kdy poprvé v historii České republiky předstoupila s žádostí o důvěru před sněmovnu vláda, kde chybí ministři. To znamená, která není, respektive ministr chybí jeden, těsně předtím tu blamáž zažehnal, tím chyběli dva původně a ministr spravedlnosti a chybí ministr zahraničí, protože oni ho nemůžou najít. Oni vlastně nemohli najít vlastně ani ministry. To znamená, pan Hamáček musí dokonce, když to srovnám s minulým volebním obdobím, tak musí dokonce zajišťovat tři funkce na jednou. Přesně tak, tři funkce na jednou. Tři funkce na jednou, místo předsedu vlády. Ano. Což vlastně samostatně byl minulém volebním období pan Bělobrádek. Ano. A pan Chvojka taky, že jo. Chvojka, dokonce dva byli takový. A navíc k tomu ještě si musel vzít ministra vnitra a ministra zahraničí, aby tenhle ten slepenec, nebo chce tady paskvil, aby ho vůbec mohli slepit. A v podstatě Andrej Babiš také poprvé, a to je opravdu velice pozoruhodný moment, kdy on tvrdil, že on je kompetentní a má kompetentní lidi a že vlastně dokáže řídit republiku, protože má ty kompetentní lidi. Ano, on říkal, že to budou ministři, že to bude vláda odborníků. No a poprvé, když dostal možnost tedy sestavit tu vládu odborníků, skutečně vládu, která měla šanci získat důvěru, to je nám nejenom plácnutí do vody, jenom pro forma, aby tak to, byla ta, tak to byl ten první pokus, který ani s nikým neprojednával, že jo, samozřejmě. O tom jsme se tady vedli. No, tak v podstatě nominoval hlavní odbornici na hnutí ANO na ministra spravedlnosti. Všimněte si toho. To je úplně klíčový post, protože lidi tady trápí dluhový pasti, exekuce, soudy trvají léta, ty rozsudky jsou proti logice často a není dovolání. To je klíčový rezort, který by měl být v podstatě klíčový i pro nějaký jeho politický program. A ta jeho hlavní odbornice odstupuje po několika dnech. Po 13 přesně. Po 13 dnech odstupuje, takže další rekord. Jo, v tomto případě ta na druhém místě v rekordu, protože nejkratší byla paní Karolina Pík, ministryní. A ta byla ministryní obrany, tuším asi 5 dní nebo 6 dní, ano, kolik to bylo. Ano, necelý týden, ano. No, takže tady ukázal teda tu kompetentnost, kterou má na klíčové posty a ukázalo se, že hnutí ANO je absolutně nekompetentní. To znamená, narychlo, pár hodin před tím hlasováním o důvěře vládě v podstatě, v vozovkách pár hodin, že to bylo přešlý den odpoledne, tak jmenoval nového ministra spravedlnosti, který ovšem vůbec není za hnutí ANO. Jo, to není už kádr z hnutí ANO. To je normální úředník. To je normální úředník, protože už neměl, už by to byla taková blamáž, jo, že on v podstatě narychlo jmenoval člověka, který ho ani nemá, nějakým způsobem nemá nic ani z hnutí ANO společného, s ničím, ani nic prostě, aby vlastně tu obrovskou díru v podstatě zalepil. To znamená, je to šílený stav, kdy Andrej Babiš nasliboval Bůh ví co. Teď se mohl ukázat a v podstatě ukázal pravý opak. Ale to jsme teprve u personálního složení. Jo, ty se ptal na toho programový ještě. Prostě ty programové otázky. Což v podstatě myslím, že tady posluchače Svobodného rádia musí zajímat skutečně jako v plné míře. Protože já vím, že tady jsou posluchači vlastnecky zaměřený a zaměřený prostě tímhletím směrem. A tady teda je potřeba se malinko pozastavit. Protože všimněte si, jak Andrej Babiš, a to je typický, jakoby krade ostatním stranám SPD témata a náš program, kde chce uměle vytvořit dojem, že on to chce řešit, že vlastně tyhle ty populární témata řeší. Ale přesně je to vlastně vždycky jenom proklamace ústní a ve skutečnosti nejenom, že nedělá nic, on dělá dokonce opak. On dělá dokonce opak. A jak má ty média, a tak v podstatě se mu to daří pořád obhávat tu veřejnost. Takže já dám příklad. Vzpomeňte si, a to jste určitě tady na Svobodném rádiu probírali, 14 dní zpátky ten summit s tou Merklovou. Ano. Jo. A Andrej Babiš se vítězoslavně vrátil a řekl,
že díky jemu a V4, že už nebudou kvóty. A totálně zamlčel, že výsledek toho summitu je přeci jiný. Výsledek toho summitu je, že sice řekli, že kvóty ne, ale vůbec neřekli, že migrace ne. Pozor. Jo, jo. A naopak hledají další varianty, například Dublin a tak podobně. Přesně tak. Jakým způsobem, to znamená, ještě chtějí upravit azylové zákony tak, aby salámovou metodou odkrojili ty pravomoce národním státům. A hledají další varianty k tomu, jakým způsobem ta migrace má dále být nějakým způsobem korigována, regulována tak, aby ta migrace sem přicházela. Že jo? To znamená, Andrej zcela zamlčel ten klíčový závěr. Jo, já jsem si to snažil říct asi ve dvou televizních pořadech a celkem úspěšně mě aspoň neskočili do řeči. A v tom rozhovoru pro Právo, co jsem měl, tuším asi přes 14 dny, což se Andrej Babiši vůbec nelíbilo, proto se mi minulý týden pomstil zase v Právu, že jo. A kdy ona řekla, že jsme extremistická strana, protože nechceme vlastně migranty, tak jsme extremistická strana, takže tam se opět... To je dneska, ano, to je dneska extremismus. No jasně, opět se projevil v plné míře. A chtěl jsem jenom říct tak, že on vůbec ten summit s tou Merkelovou přeci nic nevyřešil. On jenom řekl, že kvóty ne. A z tohoto pohledu snad je to ještě horší výsledek než ty kvóty. My samozřejmě odmítáme i ty kvóty, my chceme nulovou toleranci. Ano. Protože ty kvóty byly aspoň zastropovány početně. Tady ne. Ale vlastně tady s tím závěrem toho summitu tam nic žádný zastropování dokonce není. Že jo? Takže je to přesně naopak ten závěr. Nejenom to, Tomio. No. Andrej Babiš vystupuje v médiích, ve svých i v celostátních médiích, teda které mu nepatří, tak vystupuje jako ochránce nebo obránce českých čistoty a češtví a Čech vůbec České republiky. A přitom se o Babišovi ví, že jeho ministři a podřízení neudělají bez jeho dovolení ani nepozdraví v televizi diváky třeba, jo. A přitom jeho bývalý ministr vnitra, současný ministr obrany Metnar, podepíše Marrákešskou smlouvu, která v akčním plánu v podstatě nařizuje dva roky, do roku 20 to platí, dva roky neustálého přílivu afrických utečenců nebo emigrantů sem, to podepsal pan Metnar. Na druhou stranu, 5. června se konala schůzka, myslím, že v Lucemburku, kde se jednalo o Dublinu 4. 7 států se postavilo proti Dublinu 4, 3 se zdrželi a pan Metnar v rámci České republiky byl jeden z 18 států, protože tam se o tom nehlasovalo, kteří vyjadřili souhlas s tím, aby se v této zrůdnosti pokračovalo. Ano. A on tvrdí něco jiného. No, tak... A takhle je to přesně i přesně s tím Marrákešem. To znamená, já jsem se samozřejmě pana ministra Metnara to přímo ptal i mezi čtyřma očima. On teda jenom technicky, když to poupravím, on říkal, že to teda, že tam se nic nepodepisovalo. Nicméně on se nevymezil. Tam to bylo, tam, ale výsledek je stejný. Jo? Jistě, jo, jediný, kdo se vymezili, řekli, že ne, že s tím se musou hlasit, tak budou Maďaři. Ano. Ale fyzický podpis tam nebyl. Ne, jo, tam byla diskuze a měli možnost říct jednotlivé státy, zdali tedy vyhovuje nebo nevyhovuje. A jediný řekli, nevyhovuje Maďaři a on vlastně souhlasil s tím, že se nevymezil. Takhle to bylo, jo. A máš úplnou pravdu a navíc europoslanci nutí ano v jarním hlasování v Evropském parlamentu, kde se opět jednalo prostě o uvolnění podmínek pro migranty, tak hlasovali pro všichni čtyři. Takže opravdu Andrej Babiš, to je mimořádně nebezpečný člověk a to, že mu to lidi žerou, to je opravdu neskutečně pozoruhodný a tady musím poděkovat i vám na Svobodném rádiu, že dáváte ty správné informace. Což zase tyhle probruselisti zase říkají, že to jsou dezinformace, no, ale dezinformace to jsou přesně ty jejich, no. Že pak se postupně ukazuje, že my máme vždycky pravdu. Ano, je to tak. Oni přeci říkali, že žádná migrace nehrozí. Že jo? No jasně, jo, přesně tyhle ty stejný Lidový noviny a všichni to říkali a tak dále. Že jo? To znamená, oni se vlastně zaplítají do těch lží vlastně. To máte teď jako bavorský ministr vnitra. Řekl, že stoupá počet migrantů do Bavorska přicházející přes území České republiky. A Hamáček, protože neví, co na to má odpovědět, tak on řekne, že to není pravda, že klesá. Takže no a pak se do toho posuně zaplítají, že jo, to znamená, já vám řeknu, že mě to neuvěřitelný, v každém případě i pan Hamáček, i bavorský ministr mě teda potvrdili a to nikdo nevyvrátil. To, co já už tady upozorňuji na to téměř 3 roky, že po České republice se pohybuje
doslova tisíce. Ano, desetitisíce bych řekl. No, no, tady na základě jen tých disků tisíce, že jo? Jo, no jistě, jo, jako, ale protože tam to bylo. Ty, kteří projíždějí. Ano, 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 jo. A takhle, já neříkám, já říkám, že je to špička ledovce, pozor, ano, to, ano, to, je špička ledovce, to jsou jenom ti, kteří byli jakoby chyceni a identifikováni, jo, jako, jo, takže to, jo, jo, a těch jenom za prvních 5 měsíců ten bavorský ministr řekl, že je 1906 tuším, jo, to znamená, to je, takže prostě, ale a těch i 2000, teď si vemte, že od ledna do května zcela bez kontroly po území České republiky někde chodí 2000 mladých mužů islámského vyznání anebo Afričanů, ale kteří neumí ani slovo. Islamisti. No jasně, oni jsou většinou taky islamisti, no, tak Nigérie a všechny ty země, že jo. Tak. To znamená, já chci jenom říct, že tak Severní Afrika pochopitelně, že jo, jako to jsou všechno islámské země. To znamená, já chci jenom říci, že teď si představte tu hrůzu a Hamáček to bagatelizuje. To je šok. Nový ministr vnitra to úplně bagatelizuje. Že tady se bez kontroly státu, stát vůbec neví, kdo se tady pohybuje na území, nějaký cizinci, mladí muži prostě, omlouvám, jako plný sil. A on to neřeší bagatelizuje. Navíc ten Hamáček, to je teda, jako vám řeknu, neuvěřitelný případ. Teď on se ujal pozice a okamžitě dal příkaz na ministerstvo vnitra, aby rozposlali informaci obecním úřadům, o tom jste možná slyšeli, aby rozposlali, ano, ano, šla normálně informace obecním úřadům, aby už teďka pro podzimní komunální volby zapisovali do seznam voličů cizince. Že jo? Jo, tak to ano. To jo, ano, a to znamená, on ještě proaktivně tlačí, ano, to, přestože my jsme to v poslanecké sněmovně odmítli minulé volení období. Pozor, my jsme na to vyvolali hlasování tenkrát, protože my jsme si toho všimli, a to jsme tam byli tři. A upozornili jsme na to, co na nás Evropská unie chce, aby nejenom mohli tady volit cizinci, pozor, a teďka, ale abych nebyl tady za nějakýho rasistu, což já nejsem, pochopitelně, cizinci bez trvalého pobytu a bez českého občanství. Jo, to znamená, a počkejte, ale i bez trvalého pobytu, pouze s přechodným pobytem. Přechodným pobytem, to znamená, to za cizinci, kterým nejenom, že nestojí za to si zažádat o české občanství a naučit se česky aspoň trošku, protože tam je jako taková určitá zkouška ze znalosti češtiny a určité kulturní historie. Ale dokonce i ti, kteří by měli tu Českou republiku do takové míry rádi, že si tady aspoň nahlásí trvalý pobyt, když už ne tedy občanství. Ani to jim za to nestojí. A ten Hamáček a Babiš tomu mlčí, jo. Tak on podporuje to, dokonce proti usnesení poslanecké sněmovny z minulého volebního období, ještě proaktivně. Nechá poslat na obce, a už to udělal, už to těm obcím přišlo, informaci, aby obce, respektive vyzvali, já teďka nevím, jestli to bylo oběžník, ale přímo je veřejně vyzvali, je to i na stránkách ministerstva, tuším, tak aby jako už zapisovali cizince ti, kteří chtějí tam k volbám, mají to. Ale pozor, to není ještě konec. Aby i cizinci mohli kandidovat. Ano, přesně tak. Jo, a dokonce, aby byli členy volební komisí. Což už jsem teda trošku moc nepochopil, protože když jenom nemí třeba česky, český, tak a tak dále. Ale, takže v podstatě i náš nepřítel, který nás vůbec nemá rád a nestojíme mu ani za to, aby si tady udělal prostě trvalý pobyt a už neškolí občanství. Tak v podstatě teď si vemte, že do malé obce se tady přihlásí prostě k přechodnému pobytu, což není vůbec problém si tam pronajmout nějakou nemovitost nebo si tam koupit nějakou barabizmu. Jo, koupíte si barabiznu na malý obci. A já vám řeknu ten postup teďka, jo, ale pan Hamáček a pan Babiš, tady to umlčí. Jo, mě se dneska Česká televize ptala v přímém vstupu, na mě útočili v přímém vstupu. A jako, proč je ta vláda pro imigrační, proč je pro bruselská? Vždyť mají napsáno v programu, že nejsou. Jsem říkal, když z minulého volebního období, když ta koalice je z 2/3, nebo ještě z víc, protože KDU ČSL tam mělo minulé koalici 3 ministry. Takže ona je v podstatě z 90% totožná jako ty minulý 4 roky. A Babiš vždycky říká, já jsem proti migraci, já tohleto a Okamura si vymýšlí, Okamura, že jenže on jak je vlastně ten had, jo, on jak je ten chameleon, aby mohl víc všem, a jak má to podnikání v Německu a potřebuje ty dotace a všechno, tak on to hraje na všechny strany. Jo, a pak vždycky řekne, ale já jsem s tím nesouhlasil, já jsem neříkal, že jo. A mlčí tak, aby mu to vyhovalo. Jo. To znamená, to je mimořádně nebezpečná politika. Jo, jo. A teďka ten Hamáček vlastně způsobil situaci, že nejenom, že my s tím absolutně nesouhlasíme. Absolutně s tím nesouhlasíme, jo. A přemýšlím, že bychom na to vyvolali mimořádný bod. No problém je, že je další schůze sněmovny až 11. září.
Jo, to znamená, teďka 2 měsíce není, takže my nemáme prostor teďka dokonce s tím nic dělat, jo. A dá se vyvolat mimořádné jednání? No, teď, no tak dá, muselo by být více než 40 poslanců. To jsme zažili přeci s kauzou litium, že no, jste skáněli 41 a aby se to muselo to, my všechny ty kroky zvážíme, protože teďka teda to bylo tak intenzivní s tou domluvání vlády, že opravdu po včerejšku, když jsme končili v 12:30 ráno a 2:30 a my jsme se teda ještě teda jako než se nám podařilo všem zbalit a odejít, že jo, tak v podstatě jsem šel v 14:30, ale tady pořád já si nestěžuju. Ale teďka jenom potřebujeme se chvíli, my máme, ještě máme volební konferenci v sobotu, kde já budu obhajovat post předsedy po 3 letech, takže teďka máme nějaký přípravy jiného typu. Teďka nechci skákat z tématu k tématu, ale v sobotu přijde taky vystoupit na naší volební konferenci předseda naší evropské frakce v Evropském parlamentu, belgický europoslanec, tak s tím mám přátelský vztah, že Gerold Anemans, který nahradil vlastně Marine Le Pen, ona byla předsedkyní frakce, ona se v loni ale dostala do francouzského národního parlamentu, takže už není europoslankyní, takže bylo potřeba zvolit předsedou frakce někoho jiného. A přijde taky poslanec nám tam vystoupit, poslanec kolega taky, europoslanec za France National, ještě Francouz, takže bude tam Francouz, Belgičan, bude to velice příjemné. Prezident Zeman už poslal video zdravici na úvod, protože on si o víkendu nějak potřebuje odpočinout, protože teď byla ta vláda, teďka zahraniční cesta. Je na summitu na to. Přesně, a pak jede nějak bezprostředně někam do zahraničí, takže jako nemá smysl nějak to hrotit, takže mám video zdravici. A jenom zpátky k tomu tématu, takže tahle ta vláda, to je přeci děsivý úplně, že třeba na malé obci se ty na přechodný pobyt, tam koupí barabiznu třeba nějaká skupina muslimů z Německa. Dám vám příklad. Jo, já jako nechci strašit, ale dám vám takové, aby to bylo srozumitelné, co se tady může stát na základě Hamáčkova a Babišova návrhu. Babišova vláda, on je premiér. Ano. On může říct, že ne. A nic neříká. Bohužel ani komunisti nic neříkají, jo, pozor na to, ale u komunistů, a já vím, že tady bývají častými hosty, nic proti, jako já nechci tady říkat, ale všeobecně víme, že komunisti mají s islámským světem všeobecně velmi kladný vztah, jo, což byl taky důvod, proč při první volbě Miloše Zemana měli problém ho podpořit a Vojta Filip to taky otevřeně ale říkal, protože mají problémy vlastně s protiislámským postojem vlastně prezidenta Zemana. Abych to uvedl na pravou míru. My, tady jsou dva členové KSČM. Proudy, ne? Dva proudy, jeden byl Josef Skála, bývalý místopředseda, který... No tak ten to vidí se jinak. Ten to vidí stejně, jako to vidíme my, proto byl odstaven. To je pravda. A viděl, já jsem tady už říkal, jakým způsobem. A potom druhým, teď jsem s ním hovořil dneska, odjíždí na dětský tábor jako vedoucí, je právě pan poslanec Ondráček, který jediný, jako čestný člověk, aspoň tak to vidím já, který se nemohl smířit s tím, že by měl podpořit vládu oligarchy, jak to tam prohlásila. A takže to jsou dva, a spíš to jsou ti, kteří se vzepřeli. No tak Radek měl jiný problém. Předsedovi, já bych to asi neměl říkat, že jsou to dneska spekulace a spekulují média, co to. Já jsem s ním mluvil mezi 4 očima, co je ten důvod. Já to tady jako nebudu říkat, protože média sami o tom dneska spekulovali. Co byl ten skutečný důvod, ani média to neví, protože on to nechce říct, mě to řekl mezi 4 očima včera. Tak si to nech pro sebe. A nechám si to pro sebe. Není to ten důvod podpora oligarch, je to důvod jiný a ten důvod já plně chápu, vám řeknu. Že on byl terčem určitých prostě podrazů minulosti a prostě... Já jsem si dneska hovořil. Takže takhle bych si to nechal jako pro sebe si to vyhodnotil lidsky a protože vím konkrétně, o co šlo, tak víte, že mu docela rozumím, protože to bylo opravdu hodně špatná věc. Ne. Jako pro něj, pro rodinu, pro všechno, co mu udělali z těch jiných stran, tak jako... No tak to bylo hlavně, co si budeme povídat, to byla Kalouskovina tohleto. No takže jako je fakt, že víme oba dva tím pádem, o jakou záležitost šlo, tak bylo to dost teda jako už přehnaný, že to zasáhlo i rodinu jeho, že jo, i děti, že jo. Ano, já vím. Takže on prostě to vyhodnotil si to takhle, že protože nikdo se mu za to prostě nějakým způsobem, to nebylo vyřešeno v rámci těch jednání. Nicméně o tom si budu povídat, protože jsi mi slíbil, že se bude vracet koncem července, takže počátkem srpna jim dám k dispozici, takže tady ho přivítáme. Na druhou stranu, a zpátky tomu programu, to znamená, oni tady prosazují třeba na té malé obci, jo. Takže teď si vemte, že tady třeba muslimové z Německa si koupí nějakou barabiznu na malé obci,
nahlásí si tam přechodný pobyt a teď se jdou teda kandidovat a účastnit se do komunální voleb na malé obci. Jo? Na základě stávajících pravidel oni si tam budou moci potom upravit třeba územní plán, jo? A postavit tam mešitu. Jo? Prostě to, co předvádí Babiš za máčkem, já nechci strašit, ale v Německu to tak to je. No nejenom v Německu. Pozor, v Německu oni takhle dělají. Ano, Anglii, oni takhle dělají. V Anglii jdou. To mají praxi. Převýší, přihlásí se tam, ano. Převýší voliče místní. A ano. Teď už je, i ve velkých městech jsou starostové džihadisti, no muslimové, Salisbury, no Sheffield. No jasně, a pak se to tam staví a oni automaticky povolují tyhle ty průvody, ano, kde dokonce se proti anglické vládě tam se vyvolávají, že jo? Jo, ano, jako ano. Nenávistní tohleto. A policie britská u toho prostě dělá stafáž, no, jo? Protože nemůže. To dělají podle zákona a to je přesně to, že no. Se ty zákony neudělají tak, aby toto nebylo možné. Stačilo by, že to musí být občan s trvalým bydlištěm, tady s českým, s českou, jsou to české volby, tak by měl mít české občanství a české občanství by se mělo získávat podobně, jako je to ve Spojených státech, až po 10 letech. Jo, aby se což ovšem nejde, k tomu teda řeknu jenom konkrétní věc, protože jsem u toho zrovna byl, je to už x let zpátky. My jsme to měli do vstupu do Evropské unie, to bylo po 10 letech v Čechách, ale pozor, po vstupu do Evropské unie, na základě pravidel Evropské unie, to musíte mít 5 let? Já mám 5 let. No, že po 5 letech můžete žádat. Žádat. Jo, já neříkám, že po 5 letech dostane, ale po 5 letech můžete žádat. Jasný, jasný. A bylo to po 10. Bylo to po 10. Jako, a to už není. Jo, jako to za ta Evropská unie v rámci toho, aby udělala jeden multikulturní superstát, ano. Aby rozmělnila ty národy do beztvarý prostě, aby jsme byli všichni takzvaní Evropani bez to, tak ona opravdu i takto sofistikovaně, všimněte si toho, vážení posluchači, takto sofistikovaně má nastavený ty pravidla, aby se to rozmělnilo a promíchalo, aby jsme byli jedno velký stádo ovcí, který bude konzumovat pro ty globální nadnárodní korporace. Budeme sužovaní různýma vzájemnýma problémy, včetně těch migrantů. Ale hlavně ráno se musíte jít napít, mě se chce jít nažrát, vykakat, vyčůrat, oblíst, teplo potřebujete, umejt se a spotřeba jede. A mnou si ruce, prostě ty nemajitá nadnárodní korporací. Jo, jako a přesně tak, jo. A to je to, proto my jsme proti té globalizaci. Protože mít národní stát je, myslím, moc pěkný. Jako, jo. A je pěkný, že máme nějakou historii, nějakou identitu. Když se podívejte na mistrovství světa ve fotbale. No, představte si, že by hrál tým Evropy proti týmu Japonska, proti týmu, já nevím, Ruska, proti týmu Ameriky, proti týmu Austrálie. No, není to pěkný, že hraje Chorvatsko s Anglií a Francie se Švédskem, tuším, hrála. Není to pěkný. Jako, a tohle to všechno v podstatě by vlastně všechno bylo zrušeno. Jo, takže myslím, že jsem dal takový hodně pochopitelný příklad. Jo, a co si říkáme, kdyby Evropani fandili evropskému týmu, budou fandit opravdu od srdce a bude to mít opravdu ty grády i ten sportovní výkon, takže bude opravdu tak dobrý. No, já jsem přesvědčen, že ne. Že to musí být to srdíčko. Přesně tak. To znamená, vlastně ta politika toho Babiše, toho Hamáčka, bohužel se stafáží KSČM, je mimořádně nebezpečná. Já jsem vám to velice podrobně teďka popsal na konkrétním příkladu, který už bude teďka od podzimní komunální voleb. A my se proti tomu přeci musíme důrazně vymezit. My se proti tam jako SPD vymezíme. A to jenom je podraz na voliče s tím ČSSD. Jo, vždyť Babiš jasně před volbama říkal, že ČSSD ne. Ale vždyť jsou servilní. Stačí jim dát pár korítek a Okamura chtěl program. Tak prostě on se nebral a ještě měl tlak z Evropské unie. Což mimochodem, to média moc nezaznamenali, já jsem to dneska řekl v České televizi v přímém přenosu na ČT24 a jo, to zaskočilo moderátora. Teď Bělobrádek to řekl taky. Bělobrádek předsedy KDU ČSL to včera v projevu asi ujelo malinko. A řekl, že ta vláda je sestavená tak, aby vyhověla Evropské unii. On to řekl, takže on potvrdil moje slova přesně. To, co jsem říkal. Ví se, my jsme to tady říkali na svobodném rádiu, že po tom krachu prvním jednání se sociální demokracií a po doporučení prezidenta Zemana vytvořit koalici ANO, SPD a KSČM, tak Babiš se proti tomu nějak nevyhradil, jenomže potom dostal okamžitě telefonát od Merkelovy, byl tam a vrátil se. Za 2 dny byl úplně jiný a začal znova a líst vyloženě do zadku 7% straně. Najednou 5 ministrů a všechno. Přesně tak. No, odstoupil on, tak on má obrovský podnikání v Německu, že a je závislý na dotacích. No, takže takhle já ostatně německý vlastně deník Tageszeitung o tom napsal. Já tu redaktorku dokonce osobně znám.
Jako jo, takže to není žádná jako lhářka. To je totiž německá novinářka, která shodou okolností, respektive já jsem jejího manžela, jako spíš je blíže, jsem viděl asi dvakrát a spíš jako letmo. A její manžel je bývalý novinář, tuším v Ekonomu dělal v Euru, jmenuje se Milan Mostýn a byl dlouholetým, byl mluvčím svazu průmyslu. Yeah. Jo, nebo hospodářské komory, teďka nevím. Mm. Takže prostě seriózní člověk, seriózní pán. Ptáče. A on má za manželku Němku, jo, ze západního Německa původně, která právě dělá německou novinářku. Jo. A takže to je prostě, já shodnou okolností, když jsem se díval na autora toho článku v Tagesseitu, já jsem nevěděl vůbec, tak se dívám jako Alex Mostýn. Tak říkám, aha, jako jsem říkal, takže to je jako seriózní novinářka. To je prostě seriózní člověk, jako prostě ze seriózní rodiny, která by tamhle, a není to žádný bulvární noviny. A ta přesně taky mimochodem o tomhle tom psala, že v tom Německu to koluje, tyhle ty informace, že prostě v dubnu ta Merklová prostě tímhletím způsobem jako zaukolovala, jako to konzultovala s Babišem, ano. Že prostě s tím SPD to nepůjde. A, no a on prostě se lekl a přizpůsobil se. To znamená, to je prostě problém, že mít premiéra řízenýho zahraničí a ministra zahraničí, ministra vnitra, taky, který nehájí naše zájmy. Teď je z Aspen Institute. No tak já jsem o tom mluvil včera v projevu. Teď prostě ten je prostě tady ve správní radě Aspen Institutu, jo, financovaný americkými miliardářama a mimochodem i tunelářem Bakalou, ano, že jo, který to tady otvíral. Takže, a to je Hamáček prostě, no je to možný. A on tam to místo dostal poté, co se podílel na tom, aby se uznalo Kosovo. Jo, to znamená, opravdu teda tahle ta vláda... Persona jak vyšitá. No tak hlavně je evidentní na té celé historii těchto lidí, tam. Že nehájí zájmy České republiky. Buď hájí svoje osobní zájmy, je to zcela jasné, to je vlastně Andrej Babiš. No a nebo tady Jan Hamáček, který je dokonce vůbec. Ten hájí cizí zájmy. No ten je úplně od začátku hájí cizí zájmy. Zeptám se tě, to mi takhle. Teď, co jako mezi lidma koluje. Myslíš si, že tato vláda za podpory komunistů z ČSSD, tedy menšinová vláda? No, řekněme si naroveň, že je to koaliční je vláda. To koaliční vláda. Já vím, že se ti to možná nebude líbit, protože máš jako korektní vztahy i s dalšími politiky, což je správně, že jste samozřejmě nezávislý a vyvážený rádio, takže to je zcela správně, aby dostali posluchači vyvážený informace. Ale je to fakt, to je koalice, protože... Ale je to koalice. Co jako, si mám povídat, Vojtěch Filip... Oni to neradi slyší, ale je to pravda. Je to já jsem tady prohlásil minulý týden ve čtvrtek před týdnem, že kdybych já byl na místě Vojtěcha Filipa a tedy předsedy nějaký politický strany a dosáhl bych takového debaklu, jako dosáhl on. Teď obě ty strany, obě káče, myslím, že to byl debakl. Že? Ale na druhou stranu Filip tam zůstal, protože si to velice vyčuraně advokátsky, když to tak mám říct, nechal až za půl roku, až to zklamání pomine, aby zůstal, ale Sobotka ten se vzdal předsednictví a dokonce, a já ho to považuji za chlapské, se vzdal mandátu. No, ale Filip ne. Já kdybych byl na jeho místě, tak místo toho, aby dělal to, co teďka dělá, tak bych jel s kanálama a snažil bych se být nenápadný. To už teda chce opravdu velkou míru otrlosti chovat se tak, jak se teď chová předseda KSČM a celé vedení KSČM. No, tak právě my si musíme říct, a tady je to potřeba opakovat, a to, že KSČM se jakoby snaží být z obliga, jakoby za tu vládu nemá odpovědnost vytvořit situaci. A tady je potřeba jasně si říct, že je to koaliční vláda. Přesně tak. To znamená i za to, co jsem teďka říkal třeba o tom, že tady budou moci nově cizinci prostě volit od podzimu, za všechny rozhodnutí Babiše a Hamáčka má plnou odpovědnost hnutí ANO, ČSSD a KSČM. Přesně tak. Plnou odpovědnost. I když, a navíc oni mají ve koaliční smlouvě, a to pro mě bylo úplně nepředstavitelné, že se zavazují, a Vojtěch Filip to podepsal, že nevyvolají po dobu volebního tak to období. Jsem zíral, tuhle tu větu, to jsem viděl. To hlasování o nedůvěře. Ano, to jsem zíral, ale bez nějakých podmínek. Bez jakýchkoliv podmínek. No jasně, to jsem klasický. Já jsem říkal, oni vlezli do otroctví. No, za cenu pašalíků, za cenu peněz, který jim Babiš slíbil. No jasně, tam je skutečně věta, která není podmíněná,
Mimochodem, my když jsme jednali o prosazování našeho programu a o nějaké vládní konstelaci, tuto větu nám tam podsunul Babiš taky. To je totiž ten stejný dokument, podle mě, který měli předpřipravený a podsunuli. Já jsem hned na tom jednání, jsem to přečetl, jsem řekl Babišovi a Jaroslavu Faltýnkovi, že tady ta věta tam v žádným případě nemůže být. Že tam může být jenom ve formulaci, že naopak jsem to obrátil, že v případě, že by se neplnil časový harmonogram, který tady úplně chybí u této vlády, že jim to nejde plnit program, že by se neplnil časový harmonogram plnění programu našich bodů, to znamená, kdy ty zákony začnou odcházet ze sněmovny, tak v tom případě, že budeme moct vyvolat nedůvěru. My jsme to měli přesně opačně, protože nám šlo o program. Ale to máš pravdu, že tady mě zarazila ta věta, já jsem ji tam taky viděl. Že oni mají napsáno bez jakýchkoliv podmínek. A výhrad, ano. A výhrad mi napsal, že nevyvolají to nedůvěru. To je šílené, to je pro Babiše sen tohleto. No, to je... Samozřejmě, ale teď se ptám jinak. Myslíš si... Jo, moment, já ještě jednu věc musím říct. Aby deklaroval bohužel tu pozici KSČM a ČSSD. A ano, víš, kdo se nově vrací na pozici náměstka na ministerstvu průmyslu? Nevím. No, ex-ministr Havlíček. A ne. No jasně, Havlíček. Ano, Havlíček, který onem podepsal lithium. Onem známý lithium, memorandum. No a teď si vem, že tady teda, a že vlastně ministrině Marta Nováková, jako kterou samozřejmě znám, protože jsme byli v pořadu DND, tak ta Marta, která je tam za hnutí ANO, tak ona vůbec nic tomu neřekne ani. Jo, to znamená... Oni nesmějí, protože oni musí poslouchat svého šéfa, protože on řídí stranu a stát jako firmu. No ne, ale za ČSSD, znovu opakuji, vážení posluchači, se vrací ten ministr, který podepsal to memorandum o litiu a teďka zpátky na to ministerstvo jde jako náměstek a já se ptám, co tam jde dělat teda? A proč? A proč tam jde zpátky? A co za tou dohodou všechno vlastně je? No tam to ne. Jo. Jak to vypadá s litiem? Já by nebyl teďka čas, ale hodláte se na to ptát potom ministrině? No jasně, no tak ale teďka je ten čas takový, že teď se to... Teď jsou prázdniny. Teďka, ne, já nechci o prázdninách mluvit, protože my jako v SPD pracujeme neustále. Já myslím poslanecké. No, ale to nám jako nevadí, jako v SPD my pracujeme nehledě na to, že jsou poslanecké prázdniny a můžeme být aktivní, ministerstva taky pracují a jsme aktivní. To znamená, teďka jsem chtěl říct něco jiného. Teďka, když byla ta vláda bez důvěry, jenom hnutí ANO, tak v podstatě se nám podařilo to téma zvyhnout. Já jsem o tom opakovaně, jsme o tom mluvili ve sněmovně i s Andrejem Babišem. A ten, jak by to byla menšinová vláda, tak v té věci teďka nic nedělal. Takže žádné proaktivní kroky tam nebyly. Takže to jsme kontrolovali, aby náhodou se to nějak aktivně tam nerozjelo ohledně to lithia. Teď ale přichází ten okamžik, že přesně jsme identifikovali, kdo tam nastupuje. Teď už je vláda s důvěrou, takže na to téma nezapomeneme. To jsem chtěl ubezpečit posluchače. A teď, když už je vláda s důvěrou a má ty rozhodovací pravomoci, tak se naopak začneme ptát a začneme to sledovat. Přesně, jako teď jsem to sledoval taky, ale prodiskutoval jsem to, tuším někdy, to už bylo někdy v zimě nebo z kraje jara, jsme na to Babiše upozornili. I v rámci našich jednání, že v žádném případě to litium, my jsme to měli i v té připravované smlouvě o spolupráci třetí nerostných surovin, že to musí zůstat v český ruku, musí to i k občanům, takže tím jsme tu diskuzi považovali za vyřízenou. A nic se teda nedělo, že Andrej Babiš sledoval situaci, s kým teda to udělá, to znamená vybral si tu probruselskou variantu. A teď bude ten čas, takže se neobávejte, prosím, vážení posluchači, že bychom se na to nesledovali, nebo že bychom se na to vykašlali. Poslední otázku, Tomio, máme tady strašně moc těch otázek. Pak dáme prostor lidem a pojedeme bez přestávky, protože jinak to nezvládneme. Domníváš se, že tato vláda tento volební mandát dovládne, anebo se to rozhádá a rozpadne dřív? Tak, věšteckou kouli nemám, takže odpovím tak, jak si to myslím. Pakliže bude ČSSD tak rozhádaná, jako je dnes, tak si myslím, že budou problémy. Jo? Ale ČSSD na druhou stranu je to strana, a to víme všichni, já to vím, že jsem v podstatě uvnitř, teda ne ČSSD, pochopitelně, ale uvnitř sněmovny, která lze hrozně jednoduše lze uspokojit, když se jim dají teplý lukrativní kolítka. Ano. Takže Andrej Babiš udělal v podstatě to nejlepší, co udělat mohl z jeho pohledu. To si řekněme na rovinu.
on to udělal ze svého pohledu chytře, protože on, jemu jde jenom o osobní zájem, že jo? Jo? Takže on, než aby tam měl problémovýho Okamuru, který mu pořád mluví o programu, což mi i vzkazoval po těch jednáních přes dvě osoby dokonce, ať už nemluvím na těch jednání pořád o programu, že ho to vlastně nezajímá, jako jo, že ho zajímá jen to rozdělení té moci, aby mohl vládnout. Ale já jsem pořád tam nosil fascikly s naším programem a žádal jsem, aby se to tam včelnilo a to vůbec nezajímalo, on to ani nečetl nic, on samozřejmě na těch jednání s mobilem, já jsem musel opakovaně upozornit, pane předsedo, já tady mluvím o tom našem programu, který bychom mohli společně prosovat, protože nehrajte si s tím mobilem, takže tak jo, tak já odložím. Takhle to jako cituju přímo, jo, jako tu atmosféru. To znamená opravdu, my, já, který chci prostě jdu za programem, tak jsem prostě to úplně až jako neuvěřitelný, co ten člověk říká navenek voličům ve volební kampani, jak na to pak kašle, jo. To znamená, a říkal jsem teda, ano, a abych se vrátil k věci, tak v podstatě u toho ČSSD už teď se nám proslýchá, že ČSSD to má připravený tak, protože není uspokojený Chovanec. Ano. Jo, ex-ministr vnitra. Takže teď oni chviličku teďka dali důvěru a pak začnou vydírat ČSSD Andreje Babiše a hrozit mu, že tam mají revoltu a že potřebují uspokojit Chovance a že Chovance chtějí udělat předsedu bezpečnostního výboru. Co se nám okamžitě doneslo, protože to znamená výměnu našeho Radka Koténa z SPD. Jo, Andrej Babiš jim bude muset vlastně vyhovět. Protože Andrej Babišovi je úplně ukradený nějaký poměrný volební výsledek. On prostě... On, na to kašle vůbec. No, protože to není, jako, to není nějaký demokrat, pochopitelně. Aby cítil tady hlasy našich 540 tisíců voličů oproti ČSSD a KSČM, který propadli, úplně měli mnohem méně hlasů než my. No a to ČSSD je typicky strana, který když se, a Andrej Babiš to udělal skutečně chytře, že Okamura je problém, ten by chodil za programem. ČSSD a KSČM, ty jsou rádi, stačí, když jim dá nějakou brebendu a domluví se finančně, jako jo, kolik komu a jak, a jaké funkce, ano. Že jo? A vlastně má Eldorado. Druhá věc je, že jestli bude ČSSD a KSČM pokračovat v této politice, tak si myslím, že budou mít kolem 5%. Jo, jak obě dvě strany. Já jsem to dokonce odhadoval, že dostanou... Možná i pod, už na zadek, abych to řekl, v komunálních volbách v říjnu. To ještě nevím, protože komunální volby jsou dost specifický. Ale už se to obráží. No, protože málo která strana dokáže postavit všechny kandidátky všude. A zrovna ČSSD a KSČM a ODS jsou strany, které jsou tady 20 let. A to podhoubí těch kandidátů na malých obcích, oni ho mají prostě vytvořený. Jo, to znamená, ten výsledek komunální vole zdaleka nemusí reflektovat, protože když máte na malé obci jenom dvě kandidátky nebo tři, třeba my SPD budeme stavět nějaký 250 kandidátek nebo přes 200 kandidátek a my nejsme schopni postavit víc. U Pirátů jsem slyšel, že jich bude něco přesto jenom těch kandidátek. Jo. Je to problém. Jako ty dokonce nejsou schopni postavit, jak jsem se dozvěděl, ani všechny kandidáty do Senátu. My ano, my budeme všechny volební obvody. A je to přitom strana, která má preference, já nevím, přes 10%. To znamená, že oni mají malou členskou základnu, oni mají asi 700 členů jenom. Jo. To znamená, mají právě problémy s komunálními volbami. Takže ono to reálně potom oni můžou dopadnout docela dobře, to ČSSD, ODS a to... povíme si to. No, já v tom mám zkušenosti. No, zrovna, to komunální, zrovna v komunální politice máš zkušenosti ty. No. Já zrovna vůbec ne, že jo? A my, protože jsme nový hnutí, tak nemáme ani komunální zastupitele. Jenom příklad. KSČM opakovaně v 20-tisícovém městě, a to když byl na Výsluní, tak získávalo z 21 členého zastupitelstva v nejlepším případě mělo jedno období tři, ale teď už dvě volební období po sobě mají jednoho člověka a to je ještě členka KSČK, která je velice schopná a velice pracovitá, je výborná, takže nepředpokládám, že by dostali víc a předpokládám, ČSSD, když bylo na Výsluní, tak mělo dva. Tak z 21. Máš pravdu? ODSK a byla silná vždycky na ten venkově, hlavně teda na tom okolo Prahy, ale oni, jak počítám s tím, že jak komunisti, tak ČSSD dojedou na ty místní občanské spolky, ty hnutí dříve. Že ty získávají nejvíc. Ale to jsem nechtěl se k tomu vracet. Takže čekáš, že se taky rozhádají asi, já to teda no tak čekám. Jestli to bude pokračovat v ČSSD tak, jak to je, tak je to neúnosný, protože problém je v tom, že ta vláda, na rozdíl od toho, co jsme se snažili domluvit my,
tato vláda nevznikla na programový schodě. Ne, to je nevznikla na programový průniku. Vznikla, to je mocenský pakt jenom. Ano. To je jenom mocenský pakt. A tam, kde v lidských vztazích jde jenom o moc a o peníze, a ne třeba o lásku nebo o přátelství, když to teda dám do srozumitelného protikladu, tak kdy to znáte, vážení posluchači, snad ze svých životů. To se rozhádá vlastně při nejbližší možný příležitosti, začne to gradovat, začne se vydírat ty lidi vzájemně, no a kam to bude zpět. Ale znova říkám, plnou odpovědnost za tu vládu má v prvé řadě Andrej Babiš a stejně tak ČSSD a KSČM. KSČM, brukou společnou nerozdílnou, i když budou tvrdit třeba KSČM, my jsme ve vládě nebyli, nicméně dali tu důvěru, to znamená, že podle termínu policejního jsou spolupachatele. No, jasně. Půjdeme k otázkám, protože jich je strašně moc. Tady se ptá Václav z Anglie, kamionák, zdali bys nemohl SPD dávat hlasování z parlamentu, jak kdo hlasuje, třeba přes naše rádio, ale stačí si kliknout na parlament České republiky, tam to hlasování je, tak by to bylo zbytečné, ne? No, pan posluchač, nevím do jaké míry, děkuji za tu otázku, je informován o těch hlasováních, jenom trošku poupravím. Ano, když se hlasuje o zákonech, třeba o zákonu jako celku, tak si myslím, že se to dá na tom hlasování, prostě na tom internetu, na těch stránkách sněmovny i pro zběhlejšího člověka dohledat. No, problém je, že u každého zákona, to je ještě ta lepší varianta, je ty hlasování třeba 2-3. Jo, protože nejdřív třeba je tam návrh, najednou padne v plénu na zamítnutí, potom třeba na vrácení a pak teprve, když jsou tyto dva návrhy odmítnuty, tak se hlasuje o zákonu jako celku. Yeah. Takže v podstatě i u toho hlasování si najdete na internetu. Tak přesně se nemusí člověk, který není znalý věci, orientovat. Který z toho hlasování je vlastně to závěrečný. Nebo který bylo třeba zamítnutí, odmítnutí. A tady vznikají ty nedorozumění. A tady to zneužili naši politická konkurence v předvolební kampani proti nám. Že my jsme třeba hlasovali úplně, třeba my jsme hlasovali proti něčemu. A oni dali vlastně odkaz na hlasování, kde v nadpisu je napsáno zákon o tom a o tom, a dali to jiný hlasování v rámci toho zákona. Jo, protože ten nadpis, že je to ten daný zákon, ten je u každého z toho hlasování, teď jsem dal příklad. A takhle to zaplatili a rozšířili po internetu. A pak nám celý rozčilení lidi, vy jste zradili program, protože to vůbec nebyla pravda. Jako to nebylo třeba hlasování o zákonu jako celku, ale bylo to hlasování třeba o návrhu na zamítnutí, co tam dal nějaký poslanec. Jo? Takže, anebo o třeba vrácení do pracování, to taky je procedurální návrh. Jo? To znamená, když to má nějaký paskvil, jo? To znamená, pozor s tím sdílením těch odkazů. Takže já to zkrátím. Myslíš si, že by tvoje administrativa byla schopná? Nebyla schopná. Prosím vás, na to by musel být speciální jeden pracovník, protože to jsem neřekl ještě všechno. Proto já za sebe říkám, že ty hlasování, která jsou klíčová, tak jednou za 3 měsíce to tam dám přeci ten obrázek na svůj Facebook, jo. Ty, který jsou opravdu, který už jsou rozčilující, musím říct, jo. Tak to tam dáme, jo. Ale další, to by musel být, další věc je, když se třeba hlasuje o programu schůze, jo, tak to dokonce není vůbec pod názvem zákonu. Kdy my jsme třeba navrhli zařadit třeba, já nevím, plásnu, třeba ten Dublin, že jo, tak to nám schválili, že jo, že jsme to na tom se měsíc pracovali, abychom to odmítavý stanovisko dali k tomu bodu. I ten Marrakeš nám prošel, že jo, jsme zaúkolovali vládu, teda aby se k tomu postavila trošičku jinak, než se postavil pan Metna, tak uvidíme, jestli to vezmou. To na druhou stranu nám byl odmítnut, teďka jsme chtěli ten bod. Čekejte, co to bylo? Teďka jsme chtěli právě nějaký hodně, teď jsem zapomněl, ale vlastně, jak jsou to ty návrhy z toho pléna na začátku schůze, tak to vůbec není na tom internetu, ty hlasování napsáno, o čem se hlasovalo. Já tomu rozumím, jo, to je problém, procedurální záležitosti. A to je problém, to znamená, v podstatě to, buď musí být u monitoru speciální jeden určitý pracovník, který si to u nás bude psát na sekretariátu, což ho musíme zaplatit, jo. A nebo já jako Tomio Okamura, to vnímám, že jsem uvnitř v tom sálu a vyznám se jako a mám tam přehled. Tak to, co je opravdu třeba náš nějaký klíčový návrh s programem a je odmítnut, aby byl zařazen, tak to dávám, že byl odmítnut, ale pravda, dávám na ten Facebook, dáváme, byl odmítnut asi poslat těmi a málo kdy máme teda ten prostor a sílu tam dát ještě jako kopii toho hlasování od lidí poslanců. No je to takhle, je to komplikovanější, no to by musel být speciálně jeden člověk, no. Takže to je a pak už se to těžko, kdo u toho nebyl, tak to nemá skoro šanci v těchto případech dohledat už, jo.
Já to znám, je to, ono to je, tam jsou různý procedury. Mám tady další dotaz. Byl taky poslanec, že ostatně. Od Jiřího z Pardubice. Z Pardubic. Jaký máte názor, pane Okamuro, dobrý večer, jaký máte názor na dělnickou stranu sociální spravedlnosti a případnou spolupráci do budoucna? Tak dobrý večer, taky děkuji za ten dotaz. Já tu stranu, já vůbec nevím, co vlastně prosazuje, se přiznám. Ona má totožný program jako vy. Já vůbec nevím, no tak, tak já tedy nevím, tak my jsme SPD, tak nevím, jako proč tedy to, že jestli někdo má podobné názory, podobný program, tak může volit samozřejmě i nás, ale já chci říct jenom, že my samozřejmě v každém případě, a já jako neznám, kde dělnickou stranu sociální spravedlnosti, já vůbec nevím, co ani prosazuju, já jsem to ani nečetl ani, ale to, co vím, že ta strana měla nějaké problémy s ministerstvem vnitra. To bylo v minulosti, ano. Jo, a tady je potřeba důrazně, že my se distancujeme od, a to už nemluvím o té straně, protože já ji přesně neznám, ale důrazně odmítám jakýkoliv extremismus. Oni nejsou extremisti, oni jsou normální partej, a ta nálepka. A já neříkám, že jsou, v době, kdy šla nahoru a začali se jí bát před 15 lety, protože to už měla přes 3%, tak oni museli zrušit, tak to udělali tím, že jsou extremisti, jenom proto, že se jejich jménem ohlašovali skýni, kteří vůbec s nimi neměli co společného. Jo, ale to je jenom na okraji. No, takže... Můžu udělat jedno před komunálními volbami, můžu udělat duel Tomio Okamura Tomáš Vanda tady u nás. Já si myslím, že je to zbytečný duel, já bych nepřišel do toho duelu. Jo, protože já nevím, proč já bych měl být v duelu. Já vůbec nevím, co to má přinést, jako tohleto. Protože já bych do toho duelu nešel, protože nevím, o čem se máme bavit, když teda mají totožný program. Ale já vám to říkám na rovinu, protože já odmítám, jako my jsme pod takovým tlakem prostě těletěji sluníčkářských médií a těletěji probruselských, že já nebudu vytvářet jedinou záminku, a nezlobte se na mě, příznivci této strany, já nebudu jako předseda vytvářet jedinou záminku k tomu, že SPD je extremistickou stranou. A já to o nikom neříkám. Já říkám, že to vytváří ty třetí strany tady od nás, jo? Jako vytváří to ty novináři. A za nás říkám, že nemá smysl určitě drolit síly. Jo, protože my jsme strana, která je jediná volitelná parlamentní strana s naším programem. Ano, je to pravda. To, že voliči si mohli vybrat už ve dvou volbách, jak v krajských, tak ve sněmovních volbách. Jsme strana, do které je přihlášeno téměř 13 000 občanů České republiky. Tak je otázku, protože oni se na nás třeba, já vím, že to zní tvrdě, jo, ale oni se na nás třeba obraceli přes sněmovní volbami nějaké malé strany, které třeba mají 100 členů a chtěli s námi, co někteří chtěli s námi do koalice, někteří chtěli tohle, já nevím, něco jiného, už ani nevím co, ale takového něco podobného, a potom o nás rozšiřovali, že jsme solitéři, že nechceme spolupracovat. Ale já se ptám, jako, co to volebně přináší, když nás je 13 tisíc a někdo má 100 členů, tak není už lepší, než aby jsme tam měli lidi, kteří nechtějí do SPD a pak se budou hádat a rozhádávat se, s čímž mám jako zřívějška ještě zkušenosti. A v SPD se to právě neděje, že jsme všichni na jedné lodi, všichni jsme SPDáci. Tak proč začínat s nějakýma problémama, které nám zneužijou média? Tak prostě, kdo chce dělat svoji stranu, tak si přeci může dělat demokraticky. My neříkáme, nedělejte si stranu. A kdo se tak ať jdou do voleb, bude to soutěž a necháme občany prostě vybrat. Ale přeci já nebudu dělat koalici se stranou, která má 100 členů, když je nás 13 tisíc. To přeci je nesmysl. Já tomu říkám jednu věc. Jsou tady takové a pak se ještě ptát předsedy strany ze 100-200 členy, jestli můžu říct to nebo ono, a jestli se mu to líbí, to přeci je úplně nesmysl. Že jo? To je přeci nesmysl, to ať mi nikdo ani neříká. Oni totiž pěti strany, a to já říkám. Já se potřebuji soustředit na prosazování našeho programu, a ne na nějaký půdky prostě. Jo, jako, to už jsem si zažil v minulosti. Prosím tebe, takhle se jedná o to. Já říkám jednu věc. Všechny tyhle ty malé strany, které na vás teď nadávají, a to byly ty, které furt zvaly o spojování, tak já jsem jim tady z tohohle mikrofonu řekl, kdyby všech ty strany, a bylo jich hodně, spočítal jsem hlasy, které dostali. Byly to většinou strany, které byly na stejné vlně, jako je SPD.
dělalo to 6,9% hlasů, které tyto strany sebraly. Tak jsme mohli být dneska ve vládě, bez problémů. Kdyby to dali, jsem říkal, ty by chtěli se spojovat. A chtěli se spojovat programově, chtěli se spojovat cítěním vlasteneckým, přesně, tak nepůjdou do voleb. Doporučují svým členům, aby volili SPD. Jasně. To by bylo druhé, protože by mělo 18-19%. A máš úplnou pravdu, je to škoda. A mohli jsme těch poslanců byste měli téměř 40. Jasně. A tím pádem... A nemohli by nás obejít už vůbec. Ani ten Babiš. Tak, ani Babiš by nás ani nemohl obejít. Babiš, to teď ten by před náma byl teďka v úklonu. Přesně jo, tak. Jako, protože ty ostatní strany, části ostatní strany by řekli, že s Babišem ne. Jako, my říkáme, když budete plnit náš program, jako pane Babiši, a to, že jste tam vy, to je problém hnutí ANO a jeho voličů. Jako, my jsme ho nevolili, že jo, my jsme si ho ani nevybrali. Ne. Ale když budete plnit v časovém harmonogramu náš program, tak jsem mu to řekl, tak hlasujte pro náš program a to, že jo, a pak může být nějaká konstelace. A tam se udělá průnik, nějaký koncert, to vždycky tak je, ale oni tam volají vždycky o spojování, aby se po SPD a potom i Okamurovi vyšplhali do pater. Ty to máš zažité z Úsvitu, tam byli lidi, který nikdo neznal, jak to dopadlo. Jasně. A to už jsem právě zažil, takže to už jako v životě nechci zažít. A když no to nikam nevedlo. Na to nepřistoupíš celkem logicky, abych na to taky nepřistoupil. Tak pak nadávaj. No, nadávaj. Tak, ale já chci znova říct, vážení, já odmítám tezi, že by Okamura se nechtěl spojovat. Proto jsem vytvořil hnutí a ne stranu. A jestli si na to pamatujete matně, SPD existuje 3 roky. Já jsem vyzval všechny. Udělal jsem program Přímá demokracie, vlastenecký program. Ten program je podrobný, myslím, že je to program pěkný. A vyzval jsem všechny. Pojďte se přihlásit do SPD. Jako jo, pojďte na jednu loď. Všechny jsem vyzval. Jako jo, a proto jsem to taky pojmenoval hnutí, ne strana. Aby se, kdo chce a vidí tam pocitově nějaký přesah se svými pocity, řekl jsem, pojďte se přihlásit. A tenkrát, už jsem to zapomněl, asi za první 2 měsíce přihlásilo nějak 3 000 nebo 4 000 lidí si podalo přihlášku. Tak já nechápu, když jsem vyzval všechny, pojďte sem, pojďte přihlásit, pojďme udělat velkou, silné, velký politický subjekt, který bude konkurentem těch mainstreamových stran, tak ten, kdo se rozhodl, ne, budu mít stranu o 100, 200, 300 členy a nepůjdu na to nutí, tak je to jeho volba. Já jsem se to snažil spojit, podařilo se mi to spojit, podařilo se spojit 540 000 voličů v České republice, máme 3. nejvíc mandátů z Piráty ve sněmovně, ale co už mám víc dělat, jako nevím, jako, že já jsem udělal maximum a nejsem žádný tady prostě Superman nebo mistr světa, jsem normální člověk, který vyzval lidi, pojďte se spojit, pojďte na naší platformu, pojďte to společně zatáhnout za jeden pro vás. Někdo se přidal, někdo ne a někdo lpěl na své vlastní straně. Je to plně jeho právo, jsme v demokracii, ale pak mi fakt nemůže vytýkat, že já se nechci s někým spojovat, když já jsem naopak vrhnul i peníze do toho, já jsem si půjčil v bance s Radimem Fialou, aby jsme vůbec měli na první kampaně SPD. Takže já fakt mám čistý svědomí a kdyby to se SPD nedopadlo, tenkrát ty krajské volby, tak respektive ty sněmovní volby, tak já jsem teďka zadlužený až po uši a mám možná exekuci. Jo. To znamená, a Radim Fiala, jak by jsme. Takže mě, aby někdo vyčítal, že nechci se spojovat na tom, já jsem pro to udělal vážení maximum. A už od jara beru prášky na tlak, mi dal doktor, protože tomu jednou od rána do noci, jako pořád, skoro každý víkend dosleduje můj Facebook, víte, běhám ještě po České republice. Tak kdo teda mi ukažte, jako jestli teda někdo mi pomůže, nějaký parťák, předseda strany, ale nikoho tam nepotkávám na těch akcích. Nikoho nepotkávám. Z jiných stran. Jako, no ani to, že nikoho nepotkávám tady z těchto vlasteneckých stran, že by také takto aktivně kde pracoval, v tom smyslu, že chodí za voličema, že připravuje návrhy zákonů, že něco píše, to, že každý den jako já. Tak teď nevím, jako, tak jako přidejte se, prosím, jo? Jako, ale já ne, jsem že, to říkal jasně. Ne, že jako, co jako teď. Nemá smysl tam, ale nebudu to rozvádět. Ale já řeknu ještě jednu věc, ono to už dneska ani nejde v rámci SPD, protože to SPD my máme tak širokou členskou základnu, že ani členové už by se cítili špatně, kdyby najednou měl být na kandidáce třeba jako lídra nějaký nečlen. To ani už u nás nejde, že nás je skoro 13 tisíc. Jako to zná ty lidi, kteří 3 roky pracovali v SPD a mají členský průkaz SPD, kdyby tam pracovali 5 roku. Tak by se logicky ptali, že jsme demokratická strana, by se mě ptali jako Tomio,
proč ty tady tlačíš někoho na jedničku u nás v obci, když my jsme ho nikdy neviděli za SPD? A my už tady jsme a my pracujeme, rozdáváme letáky, děláme petiční stánky. Proč? Proč? A já na to nemám odpověď. No, říkám na rovinu, že na to nemám odpověď. Jako proto, jasně, pojďte se to... přidat do SPD a pojďme usilovat. Jestliže se jim jedná o vlast, o národ, nebylo nic jednoduššího, než nekandidovat ty malinké strany a doporučit svým členům, volte SPD. Ale i teďka v komunálních volbách, podívejte se, my máme spoustu kandidátek, ale teď už tím asi nic neuděláme, protože je to potřeba podat do 30. července, tuším, nebo do 31. července ty kandidáty, no 30 nebo 31 je to. Července u nás má na starosti sekretariát, takže já tohle to nevím, ten detail, ale je to prostě za 14 dní. Tak třeba celou řadu kandidátek, až v řádu desítek, se nám nepodařilo postavit, hlavně na malých obcích, protože nám tam chybí třeba z té kandidáce 3 lidi, 4 lidi. Jo, třeba potřebovali jsme třeba, nevím, 7 lidí, 8 lidí nebo 9 a třeba 5 jich máme a jsou zoufalí naši členové. Potřebovali bychom pomoc, aby jsme to postavili. Jo, a nemůžeme tam najít lidi, ale my nemůžeme, ti naši členové, kteří chodí do práce a chtějí kandidovat a chtějí to ovlivnit na obci, tak kde mají schánět kandidáty? To nejde. Tak teď je to otázka právě na tyhle ty lidi, kteří se chtějí spojovat. A pak ještě vyčítají, že okamžitě se nespojí. Tak proč si nepodali přihlášku? Proč nám nepomohli, aby jsme těch kandidátů udělali víc? Jako tady nějaký prázdný tlachání o tom, že se někdo má spojovat. Musíme kandidovat, musíme obsadit zastupitelstva. Já jsem reálný politik profesionální v podstatě, když to vezmu. To znamená, nezměníme věci pak, že neuspějeme ve volbách. Jako jo. A my jsme parlamentní strana, to znamená, musíme uspět ve volbách, musíme být v zastupitelstvu obcí, krajů, měst, parlamentu, tlačit náš program, tlačit naše zásady prostě. Když by chtěl někdo mít územní plán třeba ala, co jsme tady mluvili, stavět něco třeba, co bylo v rozporu s naším programem, o to je náš zastupitel, jako jo, aby tam okamžitě se ohradil. To je přeci ta správná cesta. Jo, aby jsme nekřičeli pořád jenom na ulici to, že, a nebyli rozrulení. Co z toho získáme, když se budeme plácat po zádech, jak všichni uděláme občas demonstraci, ty vzpomeňte, že já to můžu říct na rovinu, že já jsem demonstrací zorganizoval spoustu a dal jsem si s tím tu práci společně se spéďákama, takže prostě je to tak, musíme občas přes to osobní ego, nebo já jsem se tam přes to přenesl, myslím, celkem dost, protože v SPD zdaleka není všechno pomým, že jsme opravdu velká strana, takže musím dělat spoustu kompromisů. Jo, teď si vemte, že já drtivou většinu kandidátu ani osobně neznám. Že nás je tolik, že já nemůžu, já většinu, ani naši členů neznám většinu, že jo? No tak jak to fyzicky nejde. No. To znamená, spojuje nás nějaká myšlenka, takže jsem vás chtěl poprosit, aby to nevyznělo nějak negativisticky, ale teď to říkám tak jako manažersky, jo, protože řídím opravdu velkou strukturu. Představte si, že máte strukturu nebo firmu, to, což není firma, my jsme hnutí, ale představte si, že řídíte třeba strukturu, kde máte 10 000 lidí, tak si to představte, vážní posluchači. Není to pro každého a není to určitě jednoduché, aby se vám to nepohádalo, aby všichni táhli za jeden pro vás. A taky se není možno ubránit infiltrátům. Taky, ale od toho je ta dvouletá zkušební lhůta u nás, aby ti lidi se v té krajské organizaci nebo v té okresní organizaci poznali a poté, nebo v rámci této lhůty nám chodí návrhy na řádný členy a řádných členů máme spoustu, že jo? Řádných členů je 1500, že jo? Ti, kteří touto prověrkou neprojdou, jsou vyřazení, protože se zjistí něco, co není souhladu. No tak oni jsou člena. Tak ty potom na SPD útočí ze všech facebookových stránek a pořád dokola. Ale to takhle bude vždycky. Vždycky to tak to bylo a je. No, je tady jedno hezké arabské přísloví, si dovolím říct, mé oblíbené, psi štěkají a karavana jede dál. A víte, ono, znova říkám, a média to vždycky zneužijou, že napíšou takový ty iDnesy a ty Mladý fronty a ty Lidový noviny napíšou, Okamurovi se rozpadá hnutí. Přesně. Jak se může rozpadat, když děláme 250 kandidátek? To asi těžko. Ale oni to napíšou, protože jeden člen je někde nespokojen v nějaké okresní organizaci. Já to člení neznám, ani neznám dokonce ty členy té okresní organizace. Jako, a protože to mají na starosti naše krajské organizace, který mají zvolený krajský předsedu a dva místopředsedy. A funguje to perfektně všechno, ta vertikální struktura. A oni se tam prostě nedohodnou, jeden zrzený, třeba nějaký člen nebo člen čekatel odejde,
ty, kteří jsou blázni, tak to začnou rozposílat do médií, aby nás poškodili. Ano, oni chtějí poškodit. A pak je vždycky, a pak bývá titulek Okamura, u Okamury se hádají, ale nás je 13 tisíc. To znamená, jeden se hádá třeba někde a odejde. Ale zároveň nám chodí vážní posluchači 50 až 100 přihlášek týdně. Jo, a to už ty média nenapíšou, že je mnohem větší příbytek násobně, než je teda odliv. Jo. Odliv je v jednotlivcích, že jo, že jsme úspěšní hnutí. Jinak já těm lidem, o těm zhrzeným kandidátům nebo těm, tak já jsem když si napsal článek, publikoval jsem ho na Mladé frontě, nebo na iDNESu, s názvem Ambice nul. A zjišťuju, že ten titulek je pořád aktuální. Ale víte, já zase, abych jim neubližoval, jo, jako všem těm lidem, víš, jako, protože já mám rád všechny SPďáky i ty, co mi věřili, přihlásili se, protože oni věřili, v podstatě věří mě, a ani se mnou kdy setkali, a když mě osobně poznali, nebo nějaký kampaň jsme třeba podali do kojání, nevím, kdo to je, tak se třeba se tam nechci říct, pohádali, já jsem žádný nějakou nezaznamenal, spíše tam třeba byla nějaká nevraživost někde s někým a oni potom odešli. Takže já jim zase nechci křivdit, já to vidím spíš z toho lepšího pohledu, jo. Že já si to hrozně vážím, za mnou šli a podali si přihlášku, jako jo, a mám zkušenosti, že drtivá většina těch lidí, téměř všechny, když píšou potom, proč odešli, a tak mi spoustu z nich napíše mail, že samozřejmě za mnou stojí, že já jsem jim nic neudělal, já jsem nikdy špatnýho jim neudělal, já ani neznám, že osobně blíž. Ale že na té místní organizaci, že tam byl ten a ten a ten, ale že za mnou stojí samozřejmě a že nás budou volit dál, jako jo, protože já jsem jim fyzicky nikdy nic neudělal, takže já zase na to odpovídám taky kladně. A chci to tady jako říct, aby to všichni posluchači slyšeli. Já si hrozně vážím každého, kdo k nám dal to. Ale ta strana, problém té strany je, na rozdíl od toho voliče, když nás prostě volí občané jako prostě rodina, jako prostě občani, když nás volí. Že přeci jenom, když vstoupíte do toho hnutí, tak je to nějaká kooperace třeba už i s cizíma lidma na okresní organizaci, kde samozřejmě to jak ve škole si třeba nesednete s někým, jo, ale to už jako neovlivníme, jo, protože každý člověk je jiný a nejsou to roboti. To znamená, je to zcela přirozený a není to vůbec, to nejsou v podstatě, já jsem přesvědčen, že to vůbec nejsou špatní lidi, i co odešli, ale někdo to prostě jakoby osobně, psychicky třeba nemusel zvážit, že tam se nepohodl na nějaké malé obci v naší, nebo nějakém městečku s našima dalšíma členama. A pak to v něm vyšumí pocitově a někde třeba v médiích nás chce poškodit, ale on se třeba pomstí těm lidem, ale už si neuvědomí, že to poškodí vždycky celý SPD. Jo. A i mě potom, kdyby já s tím nemám vůbec nic společného, ani o tom nevím. Jo. Kdyby ten člověk takový napsal, tady byl jsem v hnutí SPD, tam a tady Franta Vonásek, je to podle mého názoru vůl, proto jsem odešel. No jasně, ale za hnutím stojím jako takovým, tak, za těma myšlenkama. Oni nadávají na SPD a to je to svinstvo, o kterém jsem hovořil. Je to na jednu stranu jako, ty to pojmenováš expresivně, ale já jako předseda strany a já ty lidi mám fakt si hrozně vážím. Všech, který k nám přišli, já říkám, nebudu opakovat pořád to číslo a pár jednotlivců odešlo. Tak musím říct, že oni to třeba ani tak špatně nemyslí mnozí, protože oni nemají ani tak někteří třeba možná, jo, ale já nevím, ale já to, se to snažím vždycky, protože oni třeba nikdy nepracovali v politické struktuře, nikdy nebyli v žádné politické straně často. Je to, já jsem se musel poučit, vzpomeňte, jaký puč na mě udělali v Úsvitu. A to jsem prostě 20 let manažuju po pobočku nadnárodní firmy tady, v cestovním ruchu, že jo, pochopitelné, nějaké globální firmy tady, o kterých jsme mluvili, že jo. My jsme firma na dovoz zahraničního turistů České republiky, že jo, takže to je něco jiného. Takže já přesto říkám, že spoustu těch lidí určitě, to byla nová zkušenost pro ně, že s cizíma lidma různých povolání a různých věku se třeba sejdou na nějaké místní schůzce SPD, nesedne jim to tam třeba a potom třeba jakoby odchází a teď neví, jak s tím pocitově naložit a nemají ani mediální zkušenost, tak to třeba někam pošlou anebo si postěžu na Facebooku. Já se to pořád snažím vidět z lepší stránky a v každém případě je důležitý a vím, že je to většina těch případů a jsem rád, že jsme to rozebrali, že zůstávají u myšlenek SPD, dougol vám stejně volí SPD, protože Okamura jim nic neudělal, že jo. Takže jenom jsem chtěl požádat, když o tom mluvíme závěrem, že i když se třeba nepohodnete s někým v nějaké místní organizaci SPD, tak vyříte si to tam, když tak společně nějak, ale naším soupeřem není přeci ten človíček v místní organizaci. Jo, to není ten nepřítel. Chvilkový možná, jo, někoho. Jo, ale naším přeci soupeřem je Andrej Babiš. Naším soupeřem je ČSSD.
Naším soupeřem je Bělobrádek z KDU ČSL. A jakýkoliv oslabování pozice... Promigrační politika této vlády. A jakýkoliv oslabování pozice SPD přeci je přesně proti tomu, proč všichni tito lidé si do toho SPD podali přihlášku a pak budeme všichni nešťastní. Proto jsem chtěl apelovat na všechny. Já jsem se taky musel dlouho učit, třeba se, já nevím, na počítači do 10 a 3x zadechnout, abych si uvědomil, teď už se mi nestává, to bylo dřív, když jsem v politice začínal a teprve jsem se rozkoukával i mezi ty lidský vztahy. Protože kdybych se vstekal při každé příležitosti, tak jsem v podstatě se mnou ani nebude nikdo jednat. Jo? Vsteká se třeba Piráti, se tam pořád vstekají. A taky Pirátům nikdy nic ve sněmovně už neprojde. To já vám říkám. To je konsenzus tam, kdy i hnutí ANO všichni, a to neobhajuje, ale oni jdou do takový podivný osobní roviny, jo, a že jenom dělají na schvály a v podstatě ani nic nenavrhujou. Je to taková populistická laciná politika. Když si všimněte za 8 měsíců ani jeden návrh. Nic. To je jenom líbivý tlachání médiích a média jim dávají prostor, že jo. To znamená, za to nám prošla celá řada zákonů přes první čtení, že jo. Referendum, přímá volba, odvolatelnost starostů hejtmanů, zákaz té islámské ideologie, stále se to drží v prvním čtení, tak uvidíme, jak to padne. Máme tam celou řadu takových pěkných návrhů, který nám fyzicky prošly normálně přes první čtení, což bylo referendum poprvé dokonce v historii, že český. Prošlo přes první čtení. A teď je to pětiletý tlak, který dělám. Uvidíme, jak to teda bude vykastrovaný finálně, protože potřebuje 120 hlasů ústavních, že jo, nás je 22 jenom. Takže bude muset jít asi na velký kompromisy, to se nám nechce, ale tak buď aspoň něco projde nebo nic, ale budeme bojovat do poslední chvíle, ten boj ještě před náma. No, zvláště, kdyby se třeba ta koalice ČSSD jim tam rozpadla, tak samozřejmě zase ty 22 hlasů poslanců SPD získala důležitosti a pro nás to bude dobře, že zase si budeme moci další podmínky u toho zákona o referendu i u dalších ještě trošku přitvrdit zase, jo, jako takže... Takže jsem rád, Vladimír, že jsme to probrali, protože asi s tím má zkušenosti, že si někdo, že někdo něco rozposílá, nějaký třeba člověk, který byl někde v okresní organizaci nespokojen, takže jsem vás chtěl všechny poprosit, jestli jako buďme dospělí v tomhle, protože přeci cílem je, abychom porazili, abychom prosadili náš program. Tak prosím, nezlobte se na Okamuru SPD, které to nemůže, vůbec za to nemůžeme, je nás strašně moc, ale zlobte se vzájemně, když tak na sebe v té místní organizaci. Tak půjdeme dál, tady to není otázka nic, držím panu Okamurovi palce, ať to vše zvládne, má to těžké a jeho strana sílí. Moc mě mrzí, že komunisté zklamali a jde jim pouze o placené posty. Čestým nic neříká, tedy ne všem, píše tady Jan. Tak to je jenom takové konstatování. No, musím říct, že jenom teda krátkou glosu. Jak asi včera se hlasovalo, respektive dneska ráno se hlasovalo ve sněmovně o té důvěře, tak skončila určitý mediální okamžik. A dneska evidentně celá řada redakcí, protože už neměla o čem psát, tak dostala zadání najít něco na Okamuru SPD. Takový hnusný telefonát od novinářů, aktuálně CZ, Český rozhlas samozřejmě, a další, tak to jsem dlouho neměl teda. Jako to znamená, naše obě dvě pracovnice, jako tisková mluvčí a kolegyně, co má na starosti taky PR a mediální věci v SPD, u nás pracují dva lidi jenom na tom, na rozdíl od ostatní velký strany, mají třeba 10 lidí. Tak teda opravdu teda měli hodně práce. Jenom vymyšlený telefon a Český rozhlas, to je, já bych tady neměl hezkého slova pro ně, jo, protože to je strašný médium teda úplně, jo. To jsou politický aktivisti normálně. Tak pod záminkou, že chtějí udělat rozhovor se mnou po telefonu, bylo takto předjednáno o naší volební konferenci, která bude v sobotu. Mě tam začal novinář dokola nahrávat snad 5 dotazů za sebou na otázku, proč tam teda není Miloš Zeman. Já jsem říkal, když jsme se domluvili na té videozrevici, já sám jsem to navrhl. A pořád dokola, není to tím, že máte špatný vztahy, tak já jsem říkal, pane, které vy snad neslyšíte. A další dotaz, já jsem vysvětloval, se ptal, no a kolik lidí budete mít na konferenci? Já jsem říkal, no, krajské organizace si zvolili tajným hlasováním delegáty, a bude tam nějaký 160 lidí a ty budou volit. A on říkali, a opravdu všichni můžou volit a jak to tam máte tohle. A zase chtěl zpochybňovat, jestli jsme demokratická strana. Já jsem říkal, pane redaktore, vy jste nějaký bulvár nebo o co vám jde v tom rozhovoru? Já jsem myslel, že se budeme bavit o konferenci. Teď tak to bylo avizovaný. Prostě to jsou tak neseriózní lidi, jenom měli už za úkol špinit do honestu. A já vám řeknu totiž proč, abyste věděli. Ono totiž, my jsme si nechali udělat interní průzkum u agentury SANEP, který my sami jsme si nechali udělat interně pro sebe. No a my máme 12,6% totiž.
Jo, dneska CVVM, to jsou ty podvodníci, kteří nám vždycky dávají... Polovinu míň. O polovinu, počkejte, ale to je to, to je můj oblíbený případ, který to CVVM, tihleti podvodníci, a říkám na rovinu, já bych chtěl, aby nám dali nějaké oznámení konečně, protože já to říkám pravidelně. Jsem to říkal i v pořadech, na TV Barrandov. A pořád čekám, že nám je to CVVM dá to oznámení, aby musela policie prošetřit ty metody. A pořád čekám a pořád nic. Jo? To je ta agentura, která v roce 2013, když jsem tenkrát ještě s Úsvitem, jsem založil Úsvit a kandidovali jsme do voleb, tak v ten volební týden v říjnu 2013 v pondělí nám dali 1,5% a výsledek byl 6,88%. Podvodníci podvodníků, říkám to, nejpodvodnější agentura na průzkumy, která je ještě provázaná s některýma těma serverama. Takže dnes jsem se dočetl, že SPD má 6,5%. Jo? No, ale a je to sranda, protože po říjnových volbách, teďka které byly, jak jsme měli 10,6%, jsem říkal v médiích, některých, možná i tady, teď to uvidíte ty průzkumy, za chvíli to bude 10, 9,5, říkal jsem to. Ano. Pak, a ano. Jak se začnou přibližovat komunální volby, tak to je 6,5 a nejlépe pod 5. A ČSSD bude být přes 10. No a jak to jinak bylo, ČSSD mělo 11% dneska. Může tomu někdo uvěřit? No já si myslím, že ne. No tak, to už se snad nebavíme ani o tom, jestli je to pravda, ale jestli to může někdo uvěřit. Jestli si myslíš, že národ je tak blbý, abych to řekl uvěřit. No, rozhádaná ČSSD prostě. Takže jenom říkám, že jako průzkumy veřejného mínění, to je prostě lež, manipulace. Jo, to je povol úplně neuvěřitelný, omluvte mi to slovo, protože oni obelhávají vás občany. Já ty informace mám, že my jako strana si skutečně jako profesionální strana hnutí si necháváme dělat svoje vlastní průzkumy, si zaplatíme. A ne, že zaplatíme a zveřejňujeme. My si zaplatíme, necháváme si je pro sebe, aby jsme věděli, pokud možná objektivní. Pro vlastní potřebu. No to je pro vlastní potřebu, aby jsme věděli, jak jsme na tom ve skutečnosti, protože těmhle těm agenturám nemůžeme věřit. A mimochodem dělají to všechny strany. Protože oni taky ví, že lžou ty agentury, protože vzájemně to manipulujou. Jako, takže si všechny strany, co vím, si nechávají dělat vlastní průzkumy, ty větší, třeba ODS, taky vlastní průzkumy si nechává Inter dělat, aby věděli, jak jsou na tom doopravdy. Protože oni ví, že ty průzkumy, kterým se oblbujou lidi, že jsou něco jiného, a oni potřebují ty skutečné informace, že aby se nezaměřili špatně. To znamená, my máme teďka aktuálně 12,6. A to je ten důvod, protože ty mainstream média totiž taky ví ty skuteční čísla. No taky, oni si taky, že i ty agentury, které jsou domluvený, tak oni jim řeknou, jak je to ve skutečnosti. Jo? A proto oni dají hnedka zadání, na koho se zaměřit. A protože my stoupáme, tak proto teďka, teď to bude gradovat to špinění až do těch komunálních voleb. A ty pořád něco, že jo, SPD problém a Okamura problém a tamhle já nevím, co všechno tady Okamura, ten by tady nejlépe neměl ani chodit, že jo, jaký je to vlastně gauner. No teď je nejhorší to. A všimněte si ještě legraci, jo, a to si myslím, že taky posluchači, protože asi se všichni nepohybují v mediálním světě a v PR. Všimněte si, jak se nám krásně podařilo vykomunikovat toho fašistu a nacistu. To byla totiž nová nálepka, která zavála z Bruselu v únoru letošního roku. A vymýšleli, co s Matteem Salvinim v Itálii. Takže v únoru najednou začalo mu říkat v italských médiích mainstream a ty neziskovky rozšířily, které jsou placené tady z Bruselu a z těch fondů, tak začali o Matteovi Salvinovi říkat, že je fašista a nacista. On to ustál, jo, a jak víte, tak byl součástí vítězné koalice, než je ministrem vnitra. A tenkrát tomu únoru přesně ten závan z toho Bruselu pochopitelně přišel přes ty neziskovky do Čech. Proto vlastně Rychetský řekl, že jsme ti nacisti a fašisti a další. Najednou to začal, Bělobrádek s tím přišel a všichni. A začali znázívat nacisty, fašisty, protože xenofob, rasista a populista už nezabral. Do toho vyšuměl a dostali jsme 10,6%, že lidi to prohlídli, že je to divný. Jo, takže on mluví o migraci, tady se vraždí, znásilňuje a o kamure xenofob, to je trošku divný, ještě s mýma šikmýma očima, že jo, jo. Já jsem položil ty šikmý oči, takže on to tady přestalo zabírat. Takže přitvrdili. No a my jsme na to odpověděli krásně. Já jsem se zamyslel s Radimem Fialou a ještě s naším teda jako předsedou programní komise Michalem Šmucrem, který je povoláním ředitelem státního gymnázia v Prostějově. A řekli jsme si, tak víte co? Vlastně jako místo předseda sněmovny se můžu oficiálně účastnit všech těch pětních aktů, kterým se uctívají oběti fašismu a nacistů. Já jsem tam měl stejně v plánu chodit. Tak se vlastně přihlásím na všechny možný, který jdou. Takže jsem začal chodit na všechny ty uctívání těch obětí fašismu a nacismu, což to jaro bylo zrovna vhodné, takže oni to tady špatně načasovali, tyhle ty sluníčkářský média. A teďka najednou na ČT24 viděli Okamuru v Terezíně.
Viděli ho v Lidicích, viděli ho dál, protože to ČT24, a teďka novináři to ví, já jsem to dal na Facebook všude. A teď si všimněte, my jsme si říkali s Radimem Fialou, naším místopředsedou, no to bude trvat 3 roky, než to vykomunujeme ku návleku. No trvalo to 2 měsíce. Že najednou, jak 100 000 lidí viděli, tak všetci nemůžou, najednou média si řekli, no tak nemůžeme psát nacista, fašista, když ho tady 100 000 lidí vidí, že uctívá oběti nacismu a fašismu. To jistě. Fakt už z těch lidí nemůžou dělat takový blbce. Jo, jako jo. Takže si všimněte, že to úplně vyšumělo během 2 měsíců, ta nálepka. Už 2 měsíce to nikdo nenapsal. Vůbec to nenapsal nikdo. Všimněte si, že to nás začali psát. A nikdo už to nenapsal, protože je to taková lež, kterou už prostě ty lidi nemůžou oblbnout. Jo, protože nacista, fašista nemůže jít uctívat opakovaně oběť nacismu, fašismu, to prostě nejde. Takže se vrátili zpátky k nálepce extremista, si všimněte. Jo? Všimněte si, zase se vrátili k populismu. Tak, jenže to už jsme se pousmáli s Radimem Fialou, protože to je ta nálepka, na základě které jsme dostali 10,6% a na 540 voličů už to nezabralo a nenechali se oblbnout. Takže jsou zoufalí, vážení, chci říct. Jsou totálně zoufalí, co s vlasteneckou stranou SPD, jako jsou zoufalí s Italskou ligou, jako jsou zoufalí s Front National, jako jsou zoufalí s AFD. A jako nemá smysl řešit to, co nám taky zlý jazyk stačí podsouvat. Vždyť Matteo Salvini chce přerozdělovat na základě kvót, ale s tím my nesouhlasíme. Ale on to neřekl takhle, tady jo. Byla včera Monika Piloni, která jasně, to dávala ale, jeho spolupracovnice. Jasně, on takový členkou ligy. Tak že jo? Ona tady jasně včera vysvětlila, že to takhle nejde. Ale i kdyby to řekl, tak nás přeci spojuje za prvé přímá demokracie, to, že jsme ve frakci, a to, že hájíme vlastenecké zájmy, jsme proti migraci, proti islamizaci. Vždyť je to evropská frakce, každý národ má jiný jinak témata. Jo? Takže my jsme jasně v evropské frakci řekli na základě toho, že jsme proti jakýmkoliv přerozdělování, ale on protože je italský vlastenec, tak samozřejmě oni mu tam nalifrovali předešlý socialistický vlády migranty. A teď se jich samozřejmě snaží zbavit, že jo? Jo? Ale my říkáme samozřejmě ne přerozdělování, se je tak AFD, my zlý jazyky říkají, jak to, že AFD, teď oni chtějí spochybňovat Benešovy dekrety, ale s tím my nesouhlasíme taky. My jsme proti spochybňování, to každý ví, ale téma migrace nás spojuje. Ale AFD není zrovna členem naší frakce, bych chtěl jenom upozornit, jo. Jo, ale takže to jsou takový jako zlý jazyky. Přeci my se musíme na evropské úrovni, proto jsme členem této silné evropské frakce, která má už 10 europoslanců a doufám, že přibydou naši europoslanci v květnu příštího roku. A to bude zásadní volby na 5 let. Protože je potřeba získat co nejvíce mandátů a my chceme získat všechny vlastenecké evropské strany, už to koordinujeme v rámci naší frakce, už se koordinuje i kampaň společná, už se připravuje 2/5 europoslanců, už dneska ty vlastenecké strany tam mají téměř 100, pozor, to chci upozornit, jo, pozor, už teďka téměř, protože tam jsou 2 frakce vlastenecké, jedna je ta naše a druhá je ta, která se jmenuje shodou okolností jako naše strana Svoboda a přímá demokracie, kterou vedl Nigel Farage. Jenže Britové už nebudou kandidovat do europarlamentu v květnu, protože vystupujou, takže všechny tyto strany a už se to tam rozkládá postupně, zůstanou bezprizorní. To jsou ty vlastenecké strany z těch dalších národů, které nejsou v naší frakci. A teď je právě, to taky je informace, kterou posluchači neví. My koordinuje to Marine Le Pen a další, jako i Matteo Salvini, rakouský svobodní jsou v naší frakci, že jo, ty jsou taky ve vládě, že jo. A podívejte se, jak se změnila politika Rakouska netka. Tak koordinujeme společnou kampaň do Evropského parlamentu, kde reálně můžeme tu 2/5 europoslanců získat, zcela reálně úplně, jako v Holandsku je to Chereldres a další, reálně zcela. A ty 2/5, to už je první počet, kde vy už můžete blokovat a různě zadržovat ty nařízení Evropské komise. Jo, to už je první, není úplně blokační, to je až ta nadpoloviční, ale už je to velice důležitý moment podle pravidel Evropského parlamentu, podle jednacího řádu, že už můžete zadržet věci, protahovat to, zablokovat částečně určitý věci. Takže naším cílem je, takže je strašně důležité, aby všichni přišli k volbám do Europarlamentu v květnu. Jo, to pro nás je klíčový, takže přijďte všichni, už teď to mějte prosím na paměti, květem příštího roku, protože my jak jsme součástí té obrovské evropské frakce, obrovské ty sdružení těch národních stran, vzpomeňte na naší konferenci v prosinci, kde přiletěl Jacher Ledersem, i Marine Le Pen přišla podpořit, takže všichni ví, že jsme součástí té frakce, místopředseda italské ligy tady byl, dokonce místopředseda Rakousí svobodný tady byl v prosinci. Takže je to úplně klíčový, aby jsme tu Evropskou unii zreformovali zevnitř přes ten Evropský parlament. A máme, je to blízko, všechny strany posilujeme. A kdyby to nešlo, tak prostě opravdu je potřeba tvrdě trvat na tom referendu, že jo? Jo, ale my na něm trváme i teď, pochopitelně, ale vidíte, jak to trvá, takže teď ten Evropský parlament bude úplně klíčový. Takže ty plány máme zcela konkrétní, jak to vyřešit.
zcela konkrétní a jdeme výsledkově nahoru. Takže znova říkám, že my SPD postupujeme zcela profesionálně, promyšleně, na evropské úrovni spolupracujeme s našimi partnery a to je přesně ta cesta. Jo? A kdo se chce přidat, přidejte se, protože nemá asi smysl tady rozebírat, že strana, která má 100 členů, těžko bude s ní jednat Marine Le Pen nebo Hans-Christian Strache, rakouský vícekancléř. To jenom drolíme síly opět. Jo? Jo? A tady se mezi tím valí se migranti a islamizace. Takže tady mám docela zajímavý dotaz. Dobrý večer, pane Okamuro. Salvini přijal další loď s migranty, přestože vyhlásil těmto lodím nulovou toleranci. Není to další blamáž jako s Cyprasem? Obávám se pasti v podobě Salviniho. Ptá se Ivana. Já znám Matea Salviniho osobně. Jo, z mnoha setkání, mluvili jsme spolu, i na některých konferencích vedle sebe sedíme a musím říct, že to je člověk, který je totálně zatvrzelý, jako v dobrým slova smyslu, jde za programem. Jo, jde za programem, je možná energický člověk. No, oni ten Hans-Christian Strache, no to jako v Raku, taky takový energický čertík. Jako v tomto jsme si hodně podobní, myslím, v té energii. Jo. Takže asi všichni máme vysoký testosteron, nebo nevím, já ho mám vysoký, já jsem se nechal měřit. Oni asi taky, že to není možný, jsme všichni starý, je nám, stejně starý je nám, tak 44, 46, Strache je, myslím, 47, 48, Mateo je o 2-3 roky mladší než já. Takže jsme v tomhle tom nejlepším věku, bych řekl, jako kdy už je člověk, má zkušenosti, je vyzrálej, ale není ještě třeba, řekl bych, že mu ty síly ještě neubývají tolik. A takže musím říct, že já Mateovi Salvinovi věřím. Ale, vážení, nezjednodušujeme tu politiku. Já se tady snažím trošičku popisovat. Jo. Bohužel, Mateo Salvini není přeci, že vládne solitérně. Jo. On je s jinými stranami vládne. Jo. Jo. Vemte si, já nechci predikovat, jo. Ale on, aby napravil ty škody po těch socialistických vládách, přeci teď on je u vlády 3 měsíce. A běží nějaká legislativa platná. Jo, to je normálně demokratická země, takže já o tom konkrétním případu nevím, nebo vím třeba krátce z nějakých médií. Ale mějme trpělivost, jo, protože třeba já, kdybych se byl u vlády, tak já taky nemůžu třeba mávnutím proutku zrušit hned teďka třeba financování všech politických neziskovek. Ale bude to trvat třeba 2 roky, protože třeba mnozí z nich mají třeba nevypověditelný smlouvy tady od Dinsbíra a od Marxový a od Valachový. Tak a jinak oni se budou soudit, tady to někde k ústavnímu soudu a ještě budeme muset platit jim škodu a ještě dostanou víc. Takže dám takový triviální příklad. Takže o to je tady to volební období, jo, aby postupně se to zrealizovalo podle programu. A nemá smysl po 2-3 měsících vyčítat někomu, že neplní, když ty podrobnosti my nevíme. To je otázka spíš na tu Moniku Piloni, že jo, která se vyzná. Ale já Mateovi, jak já ho znám osobně, tak mu rozhodně věřím a i kdyby dělal něco, co třeba v detailu nám může připadat špatné, tak nejprve se zeptejme, co je ten důvod. Nejlépe té Moniky teda, protože ta je teda opravdu insider, že jo. A určitě to má nějaký důvody, že prostě se musí ty věci dělat prostě postupně tak. Velice jednoduché. No. Matteo Salvini má a premiér Conte mají teď velký úkol vyměnit socialistický vládou jmenovaný úředníky. Ano. Každá vláda, když se přijde úplně jiná vláda, tak nevládne vláda, ale ti úředníci ano, jsou prováděcí. A protože tady to byl speciální případ o jedné lodi, kde se zbouřili ti migranti, které oni nabrali, nevím proč, ano. A napadli je, takže oni je přijali, ale budou je soudit a budou ve vězení. Ve vězení a budou vypovídat. A pak vyhoštění, předpokládám. Takže to je, předpokládám, ten případ s touto lodí. No, no. Přesně, takže no, všechno má nějakou legislativu, takže hlavně pojďme za programem. Třeba já vím, že v mnoha evropských zemích, my nejsme jako Arábie, jo, protože třeba v arabských zemích je to tak, že když něco uděláte proti právu šaria, tak vám třeba useknou ruku, nebo vás zavřou někam do kopky, nebo vás hnedka někam vykopnou. No jenže to je Arábie, jo, co arabský země. V Evropě, ať se nám to líbí nebo ne, tak prostě v některých zemích je to tak, tak dobře, někdo udělá kriminální čin, zavraží někoho. No kdyby to byla Arábie, tak má trest smrti. Ano. No a tady mu dají do životí. No tak jako je to prostě Evropa, no a tak buď to změníme zákonama, to jako, že já za to nehoruju, jako za trest smrti to říkám na rovinu a řeknu vám proč. Mě se taky na to hodně lidi ptají. No trest smrti a tohleto. No tak já nevěřím českým soudům, vážení.
jestli má kdo měl zkušenost s českým soudům. A dokud nebudou soudci mít přímou hmotnou odpovědnost a nebudou mít třeba časově omezený mandát, jako je tomu třeba ve Spojených státech a mnoha jiných zemích, aby to neměli jistotu do smrti, jako je to teďka, a čeká se na dosek 10 let a vůbec se nemůžete domoci ani práva, tak přeci nemůžeme jim dát do rukou prostě nevratně lidský život. Vy byste dali českému soudci do ruky, vy mu tak věříte českým soudům? Tak to bych chtěl se opravdu zeptat našich voličů. Já jsem přesvědčen, že drtivá většina, když se zeptám takhle, tak řekne, no to máte pravdu, to teda radši teda jako počkejme, že se to může stát každému z nás a pojďme radši se pokusit zreformovat to soudnictví. To je potřeba udělat. Protože přeci českým soudům nevěřím, já to říkám na rovinu. No prostě nevěřím. Teď si vem, to je třeba dnešní kauza. Aha, to je úplná novinka. Já se soudím o to, jestli mi média smí říkat pitomio. Ano, já vím. A jo, mně je to jedno, mě takhle ty sluníčkáři píšou pitomio, no tak pitomej Tomio, no tak dobře, oni si myslí, že jsem pitomej, spoustu lidí si myslí, že ne, já myslím, že tak pitomej nejsem, protože dělám celkem dobrý zaměstnání. To je z úmyslu uškodit. No, a tím nemyslím politiku, já myslím, že řídím 20 let svoji firmu úspěšně, takže kdo z těch, co mi nadávají, třeba takhle něco vybudoval, nevím, ale mě ten dotaz zní jinak. Vlastně ty dosavadní soudy v nenávisti vůči mým politickým názorům vlastně řekli, že se smí tady legálně si lidi vzájemně si nadávat. Oni to odůvodňovali, že si veřejně činný člověk, který by na to měl být zvyklý. Tak, a teď si vemte, že kdokoliv z vašich příbuzných známých třeba je v zastupitelstvu obecním, jo, nebo je veřejný, já nevím, policista, nebo nevím, jak oni to nespecifikovali, co? Ne. A teďka si vemte, že někdo vám bude nadávat na ulici prostě se žajzl a já nevím, co všechno. A ten rozsudek znamená, že je to v České republice v pořádku si nadávat, když jste veřejně činná osoba. A mně se ten rozsudek, já to zkousnu, média to převráceli a on se soudí a pitomě, 16, a mně už je to jedno, protože už je tak ohraný, už je to 5 let stará věc, že mě už to ani nevadí, i našim voličům to nevadí, kdo si myslí, že jsem pitomec, tak jsem, kdo si myslí, tak si myslí, nejsem, já si myslím, že žiju klidným životem, klientům jezdí, dosem z Japonska, z Číny, Česká republika se jim líbí, těm turistům, takže já mám práci dost a živí mě to hezky. To znamená, jestli nějaké závisti ve sto. Ale teď jsme to dali k ústavnímu soudu minulý týden a to je teda, to se podržte. Rychetský, který otevřeně v médiích o nás řekl, že jsme nějaká fašistická nebo nacistická strana, my jsme mu poslali dopis a on arrogantně odpověděl, no, že máme příležitost ukázat, že to tak není. Normálně předseda ústavního soudu dělá politiku. Úplně tohleto. A víte, kdo si ten případ vzal na starosti u toho ústavního soudu, jak zpravodaj? No Rychetský. Střet zájmu jak blázen. No normálně podjatost úplně jak vyšitá. Jak on je si tak jistý, tak arrogantní ten člověk. Přestože je to absolutní podjatost, že se veřejně vyjádřil negativně to, že o mně. Tak on si to ještě drze vezme. Sám sobě si to drze vezme. Takže se Rychetský. Dá očekávat, jak to dopadne. Jako, no ne, ono to nedopadne, teďka my to tak nenecháme, proto můj advokát okamžitě dneska zpracovával náš advokát stížnost pro podjatost, že chceme, aby to dostal někdo jiný, což stejně moc nepomůže, protože on stejně, když to se jiný, tak v rámci toho senátu, který je stejně z ústavních soudů složen, tak on tomu kolegovi řekne, hele, přeci mě nepodrazíš, přeci ne. Takže očekávám rozsudek ústavního soudu, že je povoleno veřejně činným osobám, aby lidé na ulici a veřejně nadávali vlastně vulgárními nadávkami. A zaujalo mě, že to proběhlo dneska v pár médiích a že už dokonce i na některých serverech, které jsou velmi sluníčkářské, se v diskuzích podivovali lidi, jako třeba na Lidovkách. No ale ten rozsudek znamená, že si smíme sprostě nadávat? No. Jako až kam jde český soudnictví v nenávisti, jako jo, v politické nenávisti a soudci se mi dlouhodobě mstí, že oni ví, kdy to tady, já už to říkám skoro 10 let, že chci hmotnou odpovědnost soudců, aby měli časově omezený mandát. Kdy ten Okamura je pro ně problém. Teďka mají jistotu do důchodu za 100 až 150 tisíc měsíčně. A Okamura jim na to chce šáhnout. Oni nejsou vypovědi, ani po důchodu. Ano, přesně. A to teďka si nejsem jistý, ale v každém případě Okamura jim vlastně se na to šáhnout, na to jejich podlí, tak samozřejmě oni se lidsky mstí. Jo? Ale to by přeci neměli být nezávislí soudci. Jo? Přeci není možný. Prostě, a to je dokonce v ústavě, to i v rozsudcích soudů, že to, co si nemůžete vybrat,
A to je ta nejhorší diskriminace a rasismus. Nemůžete si vybrat, to je své jméno mimochodem, nemůžete si vybrat svoji, ani svoji rasu a pohlaví. Proto to jsou zásadní tři atributy demokratického státu, že se nesmí hanovit tyto tři věci, že jméno jste si nevybral, to vám dali rodiče, a i kdybyste měl sebezpečnější jméno, tak ten člověk může se přejmenovat, ale to nemůžete. Nemůžete na to, jestli jste žlutý, bílej nebo to, a nemůžete na to, jestli jste muž nebo žena. Proto právě nadřazenost mužů nad ženama, třeba co hlásá islám. A nebo tohleto, to je přímo v rozporu vůbec jako s českou ústavou a s demokracií tyhle ty rozsudky. Jo, to je to jako kdyby, že jo, to prostě Kapal, Vladimír Kapal a oni prostě tě dehonestují a to on tady skapal nebo no, Kapal, nebo Kapal, nebo Kapavka, jo, to se děje, ale prostě no. A jsou to posvětí, že ti třeba můžou říkat, on má Kapavku a tady skape za chvíli, no. Kam jsme to, co to je ty český soudy? Jako, a těmhle těm soudům máme věřit, když je to děsivý, vážení. Dostat se do spáru českých soudů, jako jo, to je prostě neuvěřitelný. Je, já jim taky nevěřím a znám to. Půjdeme trošičku jiným tím směrem. Je ještě toho hodně, abychom to... A jsou nějaké telefonáty taky? Telefonát byl jeden, ale nevydržel pán. Aha. Ale protože oni píšou SMSky. Takhle. Otázka na odlehčení. Tomio, zkoušeli vás někdy koupit? Ne. Jakou hodnotu v penězích má politický idealista, za kterého vás považuji? Ptá se Petr Haš. Tak mě si nikdo koupit neskusil. No tak věci se za pokus o koupení třeba, když, to už jsem o tom tady před chvílí mluvil, když Andrej Babiš mě vzkazoval, že o programu se zajímá a že se nudí, ale že jo, jako takže, jako já se ale koupit moc nechám. A je to díky tomu, že mám svoje vlastní zaměstnání celkem úspěšný. Jo, já nechci mluvit si tady jako hodin triko o charakteru, to ať posoudí někdo jiný. Jo. Jo, jako, ale co týče těch peněz, jo, tak samozřejmě je to díky tomu, já určitě, protože mám svoje vlastní zaměstnání, jehož příjem i podle mých oficiálních majetkových přiznání, které jako poslanec musím velice podrobně dávat a i vy do nich můžete nahlédnout v poslanecké sněmovně veřejně, tak je jasné, že můj příjem ze soukromého mého podnikání je několikanásobně vyšší než vůbec poslanecký plat. To znamená, já si můžu dovolit ten luxus, na rozdíl od podle mě většiny poslanců, že říkám úplně to, co chci a nemusím se někde prodávat a nemusím měnit názor jenom podle toho, že bych potřeboval nějakou pozici. Já se uživím vždycky sám, jak říkám, japonským a čínským turistům se Česká republika líbí, Praha přežila 600 let i památky, takže tady budou i po mně. Japonců je 130 milionů, Číňanů přes 1,5 miliardy, takže já to ani nestínu za celý život jim, já jsem přivíz a ukázat jim krásy naší republiky. To je dobře řečeno, protože z mnoho lidí taky bylo, no on ten Tomio tam šel kvůli penězům. No. Já vždycky říkám, prosím vás, podívejte se přesně. Prosím vás, podívejte se na moje majetkové přiznání. 5 let jsem v politice a já s úsměvem říkám, že z mého majetkového přiznání každý rok je to zcela zřejmé. Nějaký občas mi ne, a mě se stává málo, jo, ale co jednou za 3 měsíce na Facebook jenom napíše, platíme vás vaši daní. Jako jo, platíme vás vaši daní, tak se pohledo chovejte. A já na to neodpovídám, ale si říkám, jo, opravdu, já jsem myslel, že vás platím ze svých daní, protože já za daně, co jsem odvedl, se ještě vůbec jsem je v poslaneckém mandátu nedostal zpátky. Já jsem člověk, který ani nebyl nikdy snad, já jsem neměl žádnou operaci v životě. Jako já jsem, já nevyužívám ani služby zdravotnictví tím pádem, jako a podobně důchod taky nemám, to znamená, jestli tady někdo někoho platí, tak ne, že občané mě, ale já naopak platím do českého daňového systému, jako takže v mém případě je to zrovna naopak, takže jako já nevím, jako pro jaký, pro co se, jako, takže těžko asi, jako tam může být kvůli platu politika a znovu říkám, ty majetková přiznání poslance jsou veřejně dostupné ve sněmovně dokonce, takže se tam běžte podívat, já nevím, kde to přesně je, ale určitě vám to ukážou a můžete se podívat, jak je každý poslanec na tom dokonce. Tak máme tady telefonát, já se omluvám prvnímu volajícímu, že nevydržel, ale tak teď můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Mirek Stín, já vás zdravím oba, já si volám jako člen SPD, takže samozřejmě zdravím všechny členy i samozřejmě Tomia. A dobrý večer. Chtěl bych se na tom zeptat, tak se dotaz, jak teďka vidí vlastně na pondělí schůzku Donalda Trumpa a Vladimira jako Putina. Co si od toho sám třeba osobně očekává, když se může to zeptat.
Tak já na to odpovědě, moc děkuju a zdravím. Poslouchejte v rádiu. Já odpovím ano, asi krátce, protože tady Vladimír mě správně upozorňuje, že aby se dostal na co nejvíc posluchačů, tak bych měl ty odpovědi zkrátit, s čím plně souhlasím, je to správně. Protože už nejsme v té úvodní diskuzi, ale už jsme v telefonických dotazech na FSMovskový. Tak, podívejte se, já si od toho slibuju snížení napětí. To je přeci to, proč mnozí z nás jsme podporovali Donalda Trumpa a ne Hillary Clintonu, kdy jsme si museli vybrat mezi těmito dvěma jmény. Jo, já určitě ani jeden, ani Donald Trump není ideální, ale když jsme si měli vybrat, jestli Donald Trump nebo Clintonová, já jsem přesvědčený, že celá řada našich voličů, možná nepolovina většina, se přiklonila k Trumpovi, protože jako jediný řekl po dlouhých desetiletích z těch vážných amerických kandidátů na prezidenta, že by si chtěl sednout prostě s Ruskem, s Putinem a snížit napětí. Jo, a že by se radši než na expanzivní politiku v zahraničí soustředil na vnitroamerické problémy. To, že se to nedaří a že je to v mnoha věcech jinak, to je věc jiná. Teďka má to asi dost komplikovaný, nebo nevím, jak to myslel, ale když, takže zpátky k vašem dotazu, protože já nejsem americký prezident, ani neznám americkou administrativu a ty tlaky a já nevím, co tam všechno zatím je, ale čekáme na tyto schůzky, proto jsme přeci měli očekávání od Donalda Trumpa, že místo té konfrontační agresivní politiky přinese politiku jednání a spolupráce. Trvá mu to, musím říct trošku, nevím proč. Má to taky těžký. Jo, má to asi těžký, nechci obajovat, že ho neznám vůbec, ani neznám dopodrobná americkou politiku, ale očekáváme snížení napětí, protože my jsme malá země ve střední Evropě, vážení, a přeci není prostě naším cílem, ta konfrontace nic nepřinesla, vy to vidíte, pořád zbrojení, zbrojení, zbrojení. Ale na druhou stranu, to, co se mi na Donaldu Trumpovi rozhodně nelíbilo, třeba teďka, jako před včera nebo dneska vlastně, pardon, dneska, kdy na summitu NATO horuje za to, aby teda jsme opravdu všechny země členské tady odváděli 2% HDP do... Nebo bude peklo. A nebo bude peklo, protože nevím, kam tak spěchat, jo, protože za A, my jako SPD, náš postoj je samozřejmě v tomhle tom ještě trošku jiný, než vůbec budeme diskutovat, vůbec my nejsme ochotní přistoupit na debatu o zvýšení výdajů na armádu České republiky, dokud nedojde k transformaci, nebo respektive ke změně, řekl bych, strategie České armády, aby z malého drahého expedičního sboru, neboli malého drahého sboru, který bojuje někde v Afghánistánu, aby se stala armáda, která má za úkol v prvé řadě chránit území České republiky, naše hranice a naše občany. Tak. Dokud nedojde ke změně této strategie, té stávající, a bude to jenom, když to zjednuším, tak je to o jedné větě. Ale k tý se dopracovat v týhletý poslanecký sněmovně, to vám teda řeknu, že je nadlidský úkol. Jo, teďka, když se ještě komunisti dali teda do holportu z ČSSD a z ANO, tak to jsem zvědavej, jak teda budou dělat tuhletu politiku. To já taky. To jsem fakt zvědavej, teda vám řeknu. To jo? Já taky. Jo, protože teda to je úplně v protikladu. Jo? To znamená, a ty 2% HDP, tak my je nedosahujeme, ale bohužel si řekněme na rovinu, že Donald Trump je pod tlakem amerických zbrojářských firm, protože největší dvě zbrojářské firmy na světě jsou americké, že Boeing a potom Lockheed Martin, a, nebo opačně to, a jsou tam obrovské tlaky a oni tlačí na to dokonce, aby to byly až 4% HDP, ale to bychom neměli ani na důchody, to je úplně hrozný, aby vlastně šel ten obrat nahoru, jo, těch amerických zbrojních firm, takže s tím rozhodně nemůžu souhlasit, tady rozhodně s Donaldem Trumpem nesouhlasím a úplně my to odmítáme, tyhle ty návrhy, my to musíme odmítnout, jo. Ale ona to ku podivu odmítá i Angela Merkelová, který má 1,2, nebo to, a ona říkala, že do roku 2025 vůbec nepřipadá v úvahu, že by Německo zvýšilo na to na 2. No tak oni mají tolik výdavu na ty migranty a to je teďka priorita Angely Merkelové, že? Tak máme tady telefon, já vás zdravím, Pepo. Dobrý večer, vážení přátelé, dobrý večer, vážený předsedo. Dobrý večer. Naší strany, protože já jsem člen. Ano, a děkuju. Nikdy se za to stydět nebudu a chci jenom na ten večer, krásný večer, že já Tomia obdivuju od té doby, když tenkrát na ČT1 jel ten seriál těch podnikatelů. A od té doby, Tomio, tě mám úplně v srdci, protože ty jedinej, jsi byl tenkrát pro ty občany. Všichni, co tam s tebou seděli,
koukali jenom, já to řeknu vždycky, že něco vždycky, jo, já řeknu místo prd, tak koukali na to, na ty peníze, na ty peníze, a nekoukali pro ty lidi, kteří měli tu myšlenku. A jedinou tu myšlenku si vždycky, jedinej ty, to mi ho podporoval. A bylo to tenkrát. A, Pepo, zkraťte to, prosím vás, tady čekají další. A ano, jsem moc hrozně rád, že jsem členem SPD a SPD nikdy neupustím a děkuji Tomiovi jako člověku, který má opravdu srdce. Děkuji. Tak děkujeme, Pepo. Děkuji moc za krásný telefonát a přeju, ať se vám ve všem daří. Děkuji moc. Teďka bych prosil, aby zavolal ten posluchač, který se chtěl dovolat, když bylo obsazeno. Protože to, jak vy, to neumíme dvat na jednou. Takže nevolá, takže já tím vemu SMSku. Dobrý večer, pánové. Pane Okamuro, má SPD informace o tom, jak byli potrestáni ti, kteří vám ničili plakáty a banery a byli přistiženi policií? Přeji vám v vaší straně hodně úspěchů v dalších volbách. Dík za odpověď a vám oběma za zajímavý pořad. Hlasy naší rodiny máte, ale na Severní Morava. Děkuju moc. Já ty informace nemám, ale děkuju za připomenutí, protože za ně zeptám. Ona to řeší samozřejmě naše advokátní kancelář, ale když už jste se takhle hezky zeptala, tak ještě si dovolím říct jednu věc. Postupu do sněmovny jsme konečně získali prostor na to i finanční, že jsme mohli si zaplatit taky práci advokátní kanceláře, nejenom, že nám píše zákony, že nám připravuje pozměňující návrhy, že to musíme dělat opravdu profesionálně. Není to levná záležitost, ale hlavně v rámci toho balíčku jsme dali taky, aby nám řešili všechny ty mediální pomluvy, i tyhle ty škody. Teď si vemte, že u poslance Radka Kotena v Třebíči na náměstí mu rozmlátili výlohu dokonce u poslanecké kanceláře. To ostatně bylo taky na Facebook, jsme to dali čemu členovi panu Pajmovi rozmlátili přední sklo auta, protože měl samolepku SPD. Ta agresivita těch příznivců, těch možná i členů příznivců, nevím, těch politické konkurence, přeci SPďáka by nikdy nenapadlo třeba narušovat cizí demonstraci. SPďáka by nenapadlo ničit prostě nějaký věci člověka, který má opačný názor. Prostě nás vůbec nenapadají tyhle ty věci a chtěl jsem jenom říct jenom krátce, takže my i tyhle ty pomluvy mediální, kde o nás říkají nějaké dehonestující věci, nebo lžou, hned řeší advokátní kancelář, už si budou i nějaké soudy, řešíme dneska cirka 40 případů už a myslím, že se to začne sklidňovat postupně, protože ty média zjistili, že to nenecháme líbit. Tak dobrý večer. Můžete hovořit. Dobrý večer, pane Okamuro, pane Kapale. Takový dotaz. Představte se, pane Pavle. Jo, Pavel, posluchač vás, Pavel České Budějovice. Já jsem chtěl se zeptat, jak jste před hodinou, teda v té úvodní hodině říkal o tom, že komunisté a islám nebo muslimové jdou dohromady. Já jsem chtěl vědět, četl už jsem několik článků ohledně toho, ale nic konkrétního. Já na to odpovím. Je možné, že ten názor postupně posouvá, ale vzpomínám si na osobní debatu s Vojtou Filipem před první volbou Miloše Zemana. Když jsme nad tím seděli a já jsem byl nakloněn tomu samozřejmě, protože z těch kandidátů, co tam byli, já sám jsem nebyl připuštěn k volbě, tenkrát na to asi pamatujete, tak jsem mi připadalo, že než Karel Schwarzenberg, že je lepší Miloš Zeman, takže jsem se samozřejmě v tomto smyslu taky vyjádřil. A tenkrát jsme se sešli s Vojtou Filipem, někde nevím, kde jsme se potkali v rámci nějakých politických jednání, protože já už jsem v té době byl jsem senátor už v té době a on mi říká, víš, my máme problém s tím Milošem, že oni se znají dlouho, že jo, a protože on je hrozně jakoby proti tomu islámu a my máme jako komunisti tradičně hrozně dobrý vztahy v islámském světě a nám se to nelíbí jako v KSČM a že to opakovaně tomu Milošovi říkají, ať si retoriky prostě jakoby, a tu retoriku prostě trošku opustí, že to je pro komunisty dost nepřijatelný pro mnohý a takhle. A Vojta Filip mi tenkrát říkal, tak snad to můžu říct, už je to opravdu skoro 6 let stará věc. Mi říkal, ale on nechce, on je tvrdohlavý Miloš, on pořád o tom mluví, o tom islámu, že to prostě je špatně. A měli s tím problém. To znamená, já jsem to slyšel tenkrát od předsedy KSČM vlastně Vojtěcha Filipa. A mám to utkvělý dodnes v hlavě, protože
Tak oni tradičně z šestý éry do roku 89 měli velice, mají kladný vztahy a s islámskými zeměmi. Tím ale neříkám, že by podporovali nějaký islamismus, to jsem tady neřekl, jo. Ale tenhle ten rozhovor si pamatuju dodnes, takže to jsem jenom v podstatě z toho vychází, ten můj názor, není to určitě nikde prezentovaný v médiích, ale protože já opravdu jsem insider, jsem uvnitř té sněmovně, mluvím s nimi, takže tam ty názory jsou trošku na ten problém islámu, jsou jiný než v SPD, musím říct. Faktem jo. Je, že za celý čtyři roky minulého období a za tři čtyři nebo přes půl roku tohoto nevydala KSČM jediný komuniké, jediné vystoupení proti migraci na obranu vlasti, to nevydali. Ano, oni určitě. A teď si, já nemusím chodit ani tak daleko, ať mluvím taky o někom jiném, tak se podívejte na poslance Dolejše. No. Že jo, to tak snad může být větší výtač a teď ten si může s panem Dinsbírem podat ruku. A teď jsou to úplně totožní názory. Ano, přesně. Jako jo, ten poslanec Dolejš, takový ten s těma... Jiří Dolejš. Jo, Jiří Dolejš, Dinsbír, Marksová, Poche, Hamáček, to je úplně stejná skupina lidí. Marksová, že jo, Wagnerová Eliška. Jo, to jsou ty elitáři prostě, který si myslí, že prostě se máme smíchat všichni se všema a že tady něčím strašíme a že to nějak dopadne. Tak, dobrý večer, už můžete hovořit, už jsme hovořili, prosím. Dobrý večer, tady Eva Kasakašvili, já jsem členka SPD a chtěla jsem se zeptat, dobrý večer Tomio, chtěla jsem se zeptat, jestli víte, jak moc zneužívají vaše videa proti Romům, aby se Romové báli, že chcete vyhodit z České republiky, chcete je upalovat a dávat do plynu. Opozice dělá to, nevím, jestli to víte, hlavně Piráti to dělají a TOP 09, že píší z falešných profilů, kde je vaše fotografie, kde píší za vás, že je chcete zničit, že SPD je rasistická strana. Chtěla jsem se prostě zeptat, jestli víte, že Romové se opravdu hrozně moc bojí a že jsme nabízeli i možnost, abyste se s nimi sešel, vysvětlil jim to, ale nějak jsme prostě k tomu nedošli. Tak je tady možnost prostě nějakým způsobem ty Romy oslovit a říci, že to nebylo myšleno na ty slušné, pracovité že tam nebylo to myšleno nějak rasisticky, ale... A co myslíte, jak nebylo prostě myšleno, nebo co jsem teď řekl? To vaše video, které jste vlastně na tom YouTube, máte to video... A to je falešný video. Jasně, ale... To je sestříhaný video, no ale s tím to mě nemůže nic dělat. Poslouchejte, mně se to stalo totéž, že mě sestříhali povídání v rádiu a dali to dohromady tak, že jsem hovořil svým vlastním hlasem úplně něco jiného. A toto video... Ano, ano, to já vím, pane Kapale, to já vím, ale já jsem chtěla poprosit totéž udělali s Tomiem. Jestli by nemohl opravdu natočit video, kde těm Romům prostě řekne... že to bylo zmanipulované video. Já vůbec nevím, já jsem to neviděl nikdy. Úmysl je dávat do plynu, vyhazovat z České republiky, protože oni to používají proti vlastně SPD a proto SPD vlastně nemůže získat žádné hlasy Romů, i když oni chtějí vás volit. Prosím vás, já udělám jednoduchou věc, jestli vás můžu poprosit, já jsem žádné takové video ani neviděl, ale vím, že se sestříhávají. Na YouTube. Sestříhávají se moje videa, takže oni nastříhnou z různých videí různá slova dokonce. Ano. A nastříhají to na sebe tak, že to dají do nových věd. A udělají tvůj falešný profil. No, tak falešný profil ano. Je celá řada mých. A vlastně úplně to dají do opačný věc. Já jsem dokonce viděl video, kde říkají, že vítám migranty, přijmeme migranty. Oni nastříhali, třeba, já říkám, já nevím, třeba přijmeme nemocné děti a v jiném videu mluví o migrantech. Tak oni tady to přijmeme, migranty střihnou to, jo, a protože to natáčím pořád před tím stejným pozadím SPD, tak on to divák nepozná ani tak, že jo, mám často bílou košeli tam, tak to nastříhnou, oni jsou profesionální. To znamená, děkuju moc za to připomenutí, já jsem nějaký takovou jednu zprávu jsem zaznamenal. Já vás poprosím, já teďka řeknu e-mailovou adresu na moji asistentku a... Ano. Nebo a ty prosím pošlete toto video. Já to pošlu paní SMS-kou.
Jo, a dobře, dobře. A nebo jestli se můžete podívat, pane Tomio, na profil Eva Kaša Kašvili, no, to já si teďka asi nepoznamenám. To si nemůžeme poznamenat. Jestli jo, můžu vás poprosit, paní Evo, pošlete mi SMS-ku na toto číslo a já vám na tu vaši SMS-ku po vysílání pošlu e-mail, protože jinak, kdybychom to řekli také veřejně, poslouchají nás tisíce lidí, tak by to tam mohlo taky znamenat zahlcení, jo? To by no, taky... no, aby jsme, no tak nám to ani nevadí, že nám píšou občani, ale my bychom hlavně potřebovali poznat to video, přesně který pošlou paní posluchačky. Takže pošlete mi SMS-ku s vaším mailem, jo? Ano. A děkuju. Já hledám panu Okamorovi, on se s váma domluví. A pošlete tam to video, prosím. Ne, v podstatě stačí, když tam pošlete to video, my se na ně podíváme a na základě toho videa, až se podíváme, tak já vytvořím video, jo, jako s textem, kde budeme dementovat toto video, vysvětlíme to a vyřešíme to hned. Jako vyřešíme to hned. A prosím vás, a ještě na to zaplatíme reklamu, tak aby se to rozšířilo po celém internetu, abychom tyhle ty dezinformační zprávy, aby jsme nad nimi vyhráli. Takže to zvládneme, vyhrajeme nad nimi, můj profil má 260 000 přátel, takže je takový silný hodně. Zaplatíme na to ještě reklamu, jak jsem říkal, budeme to sdílet na všechny naše nosiče i na YouTube a věřte mi, že minimálně 100 000 lidí si to na všech těch možných nosičích přehraje tak, že to že v uvozovkách tyhle ty lháře a podvodníky zlikvidujeme hnedka z kraje. Takže vám je to pošlete a podíváme se, připravíme na to speciální text a řešíme to profesionálně. Pošlete mi jenom SMS-ku, kde se mi podepíšte a já na to číslo, na to vaše číslo pošlu ten mail. A když to půjde, tak já předpokládám, tak během příštího týdne už to video zveřejníme všude. Jo? Děkuju. No já děkuju vám, abychom dělali dezinformace. Děkuju za to připomenutí. To je, panečku, děkuju, práce členky. Jako, tohle to je, já vás musím pochválit, stejně jako další naše členy, kteří taky volali, ale vy jste odvedla skvělou politickou práci. Jo, to je přesně práce, kterou má člen odvádět, že jsme aktivní, všímáme si, bojujeme proti dezinformacím a vysvětlujeme, že máme dobrý program. Takže děkuju moc a přeju krásný večer. Já moc děkuju. Děkuju taky. Ano, mějte se. Naschledanou. Tak a já tady mám už další telefon, musím počkat, až to paní vypne. Tak, teď mám další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady já vás zdravím, Franto. Zdravím vás i pana Okamuru. Dobrý večer. Já se chci zeptat pana Okamury. Vy jste říkal, že předčasné volby by stály 1 miliardu. A že by to pro občany nebylo dobrý. Myslíte si to pořád, anebo si už myslíte taky, že tahle vláda nás může stát víc než ty předčasné volby? Tak, teď je ta situace pochopitelně jiná, protože jsme o tom hovořili někdy před půl rokem a to jsme nevěděli, jaká bude konstelace a my jsme byli součástí jednání, takže opět si všimněte, jak ty mainstream média to překrucujou. Okamura není součástí jednání, zrzený a nehlasuje pro vládu. No počkejte, ale já jsem to teďka vysvětlil, myslím, na Primě jsem byl v přímém přenosu asi před dvěma dny, já jsem říkal, ty se mi na to ptali, říkal, no počkejte, ale když se jednalo s náma, tak se přeci jednalo o programu SPD. Tak to je něco jiného, než když teďka je to program ČSSD. A volat. Jo, a je to úplně jiný program, že jo? Proti sobě. No a hlavně je to jiný program, ano. Tak jak teďka můžeme hlasovat pro to, když oni mají program jiný, než je program no, SPD. Tak. Takže to jsou fakt dotazy tohleto, to jsou fakt dotazy jenom, který mají jenom prostě dezinformační dotazy, jo? To prostě nestane není možný dostat, jako soudnýmu člověku musí dojít, že jo? Že program ČSSD a ano, je trošku jiný, než jako ten náš. Ale zpátky k tomu vašemu dotazu, no tak podívejte se, já myslím, že je to opravdu problém. Jo, v současné době. Ale zase buďme chytří, vážení. Jo, to znamená, nemá smysl jít do prohraného boje. To znamená, my se musíme, nebo do prohraného boje tak, respektive, že ne, že by prohrálo SPD, my budeme mít ten výsledek, já jsem říkal, že máme nějaký 12,6%, takže jsme stoupili ještě, ale Andrej Babiš by to zase nevyhrál. Jo, jako pozor. Jo, anebo Andrej Babiš by znova neměl nakonec ještě 30%. To znamená, teď je skutečně potřeba, a o to jsem vás chtěl požádat a děkuju za ten dotaz, aby jsme se opět všichni zaktivizovali a pojďte sdílet příspěvky, pojďte mluvit se svým okolím, příbuzní, známí, pojďme připravit půdu pro to, jo, a dejme si na to třeba do toho října, budou ty komunální volby, ale o těch teďka tady nehovořím. Pojďme si teďka 2-3 měsíce připravit půdu a pojmenovávat ty věci, co dělalo ČSSD. Co hnutí ANO prosazuje ve skutečnosti v Evropském parlamentu. Teď to všichni z internetu máte ty informace. Přesně rozšiřujte 2-3 měsíce tyto informace mezi občany
ať se co nejvíc informují. My samozřejmě taky pracujeme, já jsem aktivní, chodíme po kontaktní kampani, hovoříme s lidma, pracujeme na sociálních sítích. Zase začne od posledního týdne v srpnu televize Barrandov z pořady, to znamená teďka měsíc a půl, to bude mít nějaký vývoj. Zase začne poslední týden v srpnu TV Barrandov, kde já budu chodit zase pravidelně jak do arény, tak do duelu. Takže pojďme se připravit profesionálně na to a určitě Mirek Soukup se na to bude ptát, jako tak znám, bude ptát. To znamená, pojďme takhle od médií, od kontaktní kampaně připravit informační takovou kampaň a každý z vás se může takhle úplně bez problémů zařadit, jenom že na pracovišti nebo se známými o tom budete hovořit a tu situaci rozebírat a správně pojmenovávat. Tak a potom... Ono to začne postupně být problém, ta vláda, jo, podle mě, protože si, jak jsem říkal, to ČSSD bude takhle rozhádaný, jako je, tak budou mít skutečně problémy. Takže aby my jsme byli všichni připraveni a občan byl informován, tak musíme skutečně nepolevit v těch informačních záležitostech, takže až to jednou třeba spadne, nebo skutečně bude rozkol, tak aby jsme mohli s klidným svědomím jasně tu situaci využít, v dobrém slova smyslu pro prosazování našich věcí a programů a říct, jasně, pojďme do těch předčasných voleb, aby jsme posílili. A jsme teda minimálně druzí v tom případě. Jo, a SPD my máme výhodu, že díky vám všem a díky našim těch 540 tisícům voličů, my jsme strana, která vůbec nemá finanční problém, že jo, tím pádem. Jo, máme transparentní hospodaření, byl audit, který potvrdil, že všechno v pořádku máme, dáváme na to velký pozor, všechno je na transparentních účtech. Takže my máme peníze na ty volby. My se jich právě nemusíme bát vůbec, pozor. Takže my jenom potřebujeme, aby, takže jsem si to krátce zmínil, ty finance, protože ty u voleb jsou strašně důležitý, protože když Andrej Babiš do toho dá 90 milionů, tak jako samozřejmě a zahltí to tady, tak samozřejmě ty občany, co se neinformují moc o politice a chodí hlavně do práce, tak samozřejmě ty mu to prostě zase třeba spoustu z nich dá. Takže musíme být takhle připraveni. Takže já jsem vám říkal, že teď jsem vám chtěl jenom krátce říct, že my se připravujeme na to, jako máme to po závlavě, pracujeme na tom, aby jsme takhle a pomožte nám taky v tom a až budou ty jestli na to přijde ten okamžik, že to bude moc vyhlášeno, protože k tomu taky k těm předčasným volbám jsou potřeba hlasy poslat ve sněmovně, takže ta vládní koalice se musí hodně rozhádat, aby k tomu vůbec mohlo dojít. Pozor, to nemůže SPD vyhlásit samo, máme 22 poslanců z 200, ta musí vzniknout taková situace, že už nebude zbytí. Jo, jinak oni se budou za každou cenu snažit být u toho koryta, bacha na to. A Andrej Babiš ví, že jestli nebude premiérem a jestli nebudou součástí vlády, takže bude mít obrovský problémy. Oni ho můžou i zavřít samozřejmě. A on to ví, že on musí. To znamená, taky se bude držet zuby nechty. Jo, jako pozor na to. Takže ta situace, já vám zase říkám s chladnou hlavou, samozřejmě já bych to uvítal, tu změnu, ale pojďme se připravit tak, a teď jsem dal konkrétní návody a řekl jsem mi to, co dělám vy, co můžete udělat vy všichni, ať jsme připraveni na to, ať ještě posílíme a aby to bez nás opravdu už nešlo, aby nás nemohli obejít. A scházel nám tomu klůček, že jo? To už jsme tady s Vladimírem rozebrali. Klůček tomu scházel. Jako jenom k tomu scházelo třeba to, aby jsme v Praze měli o malinko lepší výsledek. Že my jsme byli v 6 krajích druzí. Ve zbytku jsme byli třetí a jenom v Praze jsme byli pátí. A ta Praha, těch pár desítek tisíc hlasů v Praze, nás vlastně posunulo na vlastně třetí místo spolu s Piráty počtem mandátů. A my jsme bez problému mohli být druhý. Jenom kdyby nám vyšla Praha dobře. Jo, takže jsme od toho krůček, jsme fakt krůček od toho, ale nesmíme polevit a věřte mi, že to sledujeme pečlivě, tu atmosféru ve sněmovně. Ono tam vypadá trošku jinak než v médiích, protože dokopat ty vládní strany k vyhlášení předčasných voleb vážení. Jako rozpočet České republiky je 1,5 bilionu korun ročně. 1,5 bilionu bude teďka rozdělovat Babiš, Hamáček a Vojtěch Filip. 1,5 bilionu vážení. Ono se jim nebude chtít od toho válu. Oni do poslední chvíle se budou snažit se u toho koryta udržet. Takže my musíme dělat všechno pro to, abychom pojmenovávali jejich činy, pojmenovávali to, co dělali a to, co mají za sebou a zároveň být připraveni. A dodal bych, přemlouvali voliče ANO, ano, aby pozorně sledovali konání svého předsedy. Ano, a přemlouvali voliče ANO, že o nich mají 30%. Ano. Aby nevolili člověka, který to s nimi nemyslí dobře. No, že ČSSD a KSČM těch měli asi 6 nebo 7%. Takže samozřejmě, to si řekl velice chytře, a teda zkušeně, Vladimíre, to máš 100% pravdu marketingovou i PR-ovou, že protože čas máte každý, máme každý omezený, kde má 24 hodin, jdete z práce, tohle. Takže jestli se někam máme soustředit a agitovat, tak se soustředíte na voliče ANO skutečně. Přesně tak. Jestli máte v okolí voliče ANO,
tam se soustředte, že těch je nejvíc a tam máme největší taky přesah, kde si můžeme ukrojit. A musí nehádat se, ale říkat, podívejte, co říkal, tady si to napíšu. Přesně, co říkal a co dělá. Dělá. Přesně, jednoduše, musí být tahle argumentace. Argumentace. Jo, konkrétní. Tak. Jo, a o toho jsou tyhle ty pořady, jak snížit, kde se to rozebírá. To je cesta, jak snížit Andreji Babišovi preference přesně. A volební výsledky, protože lidi mu věřili. A musíme dokázat, že lže a že mu nemá cenu svěřit. No. Jo, takže když krátce odpovím, ano, předčasné volby by byly určitě lepší, ale nevím, jestli by byly řešením, když nejsme dostatečně zase konsolidovaní a připravení. A ještě nesmíme být hloupí zároveň, ale ještě to, aby to nebyla blamáž. Jednu věc, tam je důležitou věc. Andrej Babiš se u veřejnosti ještě až tak moc nezdiskreditizoval. Ano. On, ano, jestli se ještě více zdiskredituje, pak bude jako každá vládní strana rapidně ztrácet preference a volební výsledky. Přesně, a tak k tomu on potřebuje to dostat určitý prostor, totiž časové, tak. Víte? Nechce ty jsi zkušený, že jsi byl taky poslanec, že jo, dříve. Ano, je to tak, jako jo, i já jsem nervózní, já vás to musím jako ubezpečit, já nejsem vůbec spokojený s touhle vládou, ale jak říkám, děláme profesionální politiku a to neznamená držet se ukoryt, ale připravit se. Počkat si na určitý velký chyby, protože Andrej Babiš dneska by zase třeba měl těch 30 nebo 28%, bacha na to. A je to blamáš. Dneska ale ještě za jo. Ale za rok tak. A půl, až on se tam budou hádat v té vládě, až se ukáže, že ty věci není schopen prosadit, protože on to minulý volební období, to si uvědomil, svedl na Sobotku. Pozor, on to měl na koho svíst. Ano. Ale teď on to nemá na koho svíst dost dobře. On se to bude snažit svádět na ostatní. Ale všichni řeknou, ale vy jste premiér. Přesně tak. Vy to vedete. Jako to byl Sobotka premiér. Přesně, jak on to dělal se Sobotkou. Takže teďka bych naopak možná doporučoval chvilinku počkat. Připravme se, konsolidujme se, zatvrďme se, informujte prostě okolí o tom, co dělá a jak jedná. A on se diskredituje tak, že třeba dneska, kdyby se udělali předčasné volby hypoteticky, tak on třeba místo 30 bude mít 30 nebo 29. Ale za dva roky máme šanci ho porazit. Ho porazit ano, třeba. I porazit. Jako, a potom my to můžeme ale všechno to, co on tady napáchal, zvrátit velice rychle legislativně. Ano. Dneska by to mohla být blamáž. To znamená, já jsem taky obklopený SPDákama hlavně a takhle a vidíme to, jako, že to spoustu věcí jako růžově. Ale ta realita skutečně, když to vidíme sněmovně, no to by jako normální člověka trefil šlak z toho. To vám musím říct teda. Jo. Takže na to chce velký klid. Na vyvolání předčasných voleb zapomenout, protože to by musel udělat prezident. No jasně, a prezident na to dneska nepřistoupí. Nepřistoupí na to dneska. 120, no. To by ostatní většina. No jasně. 120 poslanců a 42 senátorů. No. A to se dneska v současné konstelaci... Ne, ona se může rozpustit jenom ta sněmovna, jo. Ale no, ale ty jsi, ale... Jo, jsi, no. Ani na se, že je důležitý i senát, pochopitelně. Ale 120 hlasů dneska sehnat bez... Dneska ano, to není reálný. KSČM a ČSSD nesežené. No, dnes to není reálný, protože proto jsem to chtěl říct, že ne, že Okamura by nechtěl, já vám jenom vysvětluju, že v podstatě takticky dneska a matematicky nezbývá než čekat, ale využijeme toho času k tomu, aby jsme se co nejvíce připravili, tak jak jsem říkal. Protože proto, aby byl v České volbě potřeba 120 hlasů poslanecké sněmovny. Teď si vemte, že KSČM, ČSSD a Hnutí ANO mají 115, no dobře, dva nehlasují, takže mají 113. 7 hlasů chybí. A myslíte, že těch 7 hlasů Kalousek, STAN a KDU ČSL dá, když mají pod 5%? No ty se tam budou naopak držet zuby nechty 3,5 roku a doufat, že jim se ty preference zvednou. To znamená, tam ty hlasy nejsou dneska. Oni tam budou jenom, až se rozhádá ta vláda. Jo? Takže ale, proto říkám, já jsem si to vědom, takže pracuji usilovně každý den na agitaci programu, vysvětluju, pojmenovávám ty chyby. Andrej Babiš si to mimochodem všimnul. Tak je pěkně rozčilený na mě, protože říká, proč ho takhle hrozně kritizuje. Já jsem mu říkal, teďka předevčírem jsem mu to říkal, ale pane předce, do předevčírem jsme si promluvili, taky mi šla chviličku, jenom to bylo jako minuta. A já jsem říkal, ale pane předce, proč vy jste od nás v tom francouzském Le Figaro říkal, že jsme extremistická strana? A on mi řekl, ne, to takhle není, to říkala ta redaktorka. A já jsem říkal, pane premiére, vy jste to říkal, je to tam černý na bílém, neříkejte, protože on vždycky svádí. No a já jsem říkal, tak už to neříkejte. Jsem říkal, proč to ona říkáte, když jsme na nějakým seznamu nebo ne? Jo, a on říkal, tak jsem o to říkal, no tak dobře, tak já to teda teďka říkat už nebudu. Já bych řekl, jo, to prostě, ale to jsou takovýhle pořád věci, když jsem to říkal v minulosti taky, ale. Ale jo. On to bude zase říkat. No jasně, že jo, to jasně, musí. Že jo. No pochopitelně. Takže, pánové a dámy, to my jo, máme po čase, takže Franto, my vám děkujeme za telefonát. Já taky děkuji, vám něco... bych chtěl...
Jenom bych chtěl panu Okamurovi říct, že vím, že to teda nejde, ale bylo by dobrý, kdyby někdy mohl přijít do rádia na celý den, pořád by bylo o čem mluvit. Děkuju moc, ale to bychom si za chvíli se zase, by vás tu přestalo bavit, já přijdu rád a těším se, teď je výhoda, že teda, my jsme teda nehlasovali pro to, aby se přerušila sněmovna, aby se zkrátil program, zrovna mi ne, teda jako ne, SPD, ne. Ale hlasy ostatních politických stran v podstatě skončila sněmovna včera a je až 11. září. Co tím chci říci, že na mě to celkem rozčiluje, protože já jsem dokonce hlasoval i pro to, aby se projednal ten zákon o platech ústavních činitelů. To je průser, ale o to no, já jsem hlasoval pro to, aby se projednalo a zařadilo. Ano. Já jsem v podstatě jediný poslanec ve sněmovně, který navrhl vůbec zamrazení platů politiků a soudců. No. A to bylo minulý volební období. Jo, a tenkrát Babiš všichni hlasovali, pojmenujeme si je, totiž oni všechny strany hlasovali proti tenkrát. To je minulý volební období 4 roky zpátky. To je dones na internetu Okamura pozměňující návrh zákonu o platech ústavních činitelů. A já jsem navrhl zamrazit platy politiků a soudců. A všichni poslanci hnutí, ano, ODS, TOP 09, KDU, ČSL, kdo tam ještě byl, ČSSD i KSČM hlasovali proti. Ano. Jedinej tehdejší Úsvit, jako já jsem ten zákon předložil, jsme hlasovali pro zamrazení platů. A i teďka jsem hlasoval v úterý pro to, aby byl zařazen tento bod a projednal se ještě teďka na začátku před prázdninama, ale bylo to většinově zamítnuto ostatními stranami. Po ovoci poznáte je. To taky říkejte voličům, ano, když už vám dává příklad. Podívejte se, jak ve skutečnosti hlasujou. Protože tady je totiž problém, že se jim to slyší podle nějakého předešlého zákona automaticky bez toho, aby se projednával. No, ono se to zvýší tak jako tak, ale tam ten kocit je teďka velký. Podle toho minulého zákona, ano, přesně, ale mimochodem, když tam ten příklad, teď se blíží komunální volby, teď pojmenujte, co dělá hnutí ANO v Praze, jaké jsou odměny v pražské plynárenské a v pražské energetice. To jsou dvě městské společnosti a v jedné z těchto firm si rozdělilo 12členné představenstvo 36 milionů korun odměnu roční a v druhé 13členné představenstvo 32 milionů korun. Slyšíte dobře? Vydělte si 32 milionů korun 12 osobama. Vede to hnutí ANO a největší odměnu, jednu z největších dostal předseda pražské ANO, pan Hašek, 2,5 milionů korun si vzal. 2,4 milionů. Takže to je politika, Andrej, neuvěřitelný, to jsou veřejné informace. Jo, jsou rozdělili a vyplatili. A tyto příklady dávej ličům ANO, co dělají ve skutečnosti. Vytisknete si to z internetu, podívejte se na to, dejte jim to do ruky, jo, a prostě my je musíme přetáhnout. Takže já se omlouvám, Vladimír už na mě tady tohleto, že už začíná jiný pořad v jiném studiu, takže už nesmíme blokovat. Takže já jsem chtěl říct, že ta sněmovna bude 2 měsíce čas, ale já jsem byl proti tomu, aby byly ty prázdniny. Takže mám přizvědomí. Tak se domluvíme brzo na další termín díky tomu. To jsem chtěl říct. Takže během prázdnin dvakrát můžeme se domluvit a moc se těším. Ano, Franto, děkujeme. Naschledanou. Takže, vážení posluchači, to byl dnešní pořad s Tomiem Okamurou a jak se slyšeli, budou prázdniny, takže my se s Tomiem domluvíme na dalším pořadu, kde probereme jiné věci, ke kterým jsme se dnes nedostali a budete to včas mít na programu. Takže, Tomio, děkuji, že jsi si udělal na nás čas a budu se těšit zase brzo na viděnou a naslyšenou. Určitě, krásný večer. Takže vážení posluchači, to bylo všechno pro dnešní pořad a já se s vámi taky dívám, ať se vám další pořady Svobodného rádia líbí a zároveň přeji krásnou dobrou noc.